Ale tak modrá teda. A ty máme to? Už se to děje. Vážení přátelé, vážení hosté, moc vás tu vítám. Děkujeme moc Cejteku, že nám poskytl tyhle nádherné prostory a zhruba hodinu a půl na naší vzájemnou diskuzi mezi panelisty. Za chvilku je představím, i když mnohým z vás netřeba představovat, ale přesto. A rád bych nechal dlouhý čas, klidně 15 minut na závěrečnou diskuzi spolu s vámi. Takže doufám, že to téma dnešní bude natolik vzbuzovat otázky, že k diskuzi, že dojde k plodné diskuzi, na kterou já se osobně velmi těším, protože tohle téma se dá zarámovat všelijak, je velmi široké a podle skladby pozvaných tady panelistů asi tušíte, kam to téma, kterým je krajina, člověk v proměnách věku, kam to téma vlastně bude nakonec pravděpodobně směřovat. Ale jako nikdo nevíme jistě, jak se to vyvine. Já představím postupně panelisty z Prahy, až z Prahy přijela tady docentka Lucie Juřičková. Lucka je zooložka, malakoložka konkrétně z katedry zoologie Přírodovědecké fakulty Karlovy univerzity. Tady po mé levici hned sedí profesor Milan Chytrý, kterého představovat pravděpodobně nemusím, vegetační ekolog, vlastně ředitel Ústavu botaniky a zoologie Přírodovědecké fakulty zdejší Masarykovy univerzity. Ze stejného ústavu je profesor Milan Horsák, Michal Horsák, malakolog, takže zoolog, podobně jako Lucie Juřičková, takže vítáme. A last but not least, profesor Jiří Macháček, archeolog, vedoucí ústavu archeologie a muzeologie Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. A já jsem tady Petr Pokorný z Univerzity Karlovy, Centra pro teoretická studia a taky z Přírodovědecké fakulty, vlastně zaměřením též biolog jako mnozí přítomní a konkrétně paleoekolog, takže to já se vlastně nejvíc ze všech přítomných zabývám právě tou historií. Ale o mě to tentokrát nebude, já vlastně tady zastávám roli moderátora. Jenom na úvod, než začneme s tou diskuzí. My jsme si připravili nějaká témata dílčí, budeme je postupně vlastně probírat a začne se nám to pravděpodobně nějak větvit, protože to téma je skutečně široké, ale proč jsme vybrali tohle téma? Myslím, že všechny nás diskutující tady spojuje především zájem o minulost, protože to poznání minulosti si uvědomujeme, že je velice důležitým klíčem porozumění současnosti a možná taky budoucnosti, veškerým těm budoucím trendům, které nejspíš tu budoucnost budou ovlivňovat. Možná i k budoucnosti se tady dostaneme, kromě té minulosti. Ta dnešní doba je velmi rychlá, jak všichni víme, a myslíme si, že je užitečné se ohlédnout zpátky do minulosti, protože lecos, co se nám zdá singulární nebo prostě nějaké nečekaně nové, tak může být, že už to tady někdy bylo v nějaké podobě, i když samozřejmě ta podoba nikdy není stejná. A taky, co nás tady spojuje, a teď to možná překvapí profesora Macháčka, je to, že jsme tady v podstatě všichni ekologové. Kolega Macháček jako archeolog možná nebude souhlasit, ale mně osobně připadá, že je taky v podstatě ekolog, protože moderní archeologie, tak jaký právě významným způsobem kolega Macháček reprezentuje, tak je v zásadě taky dnes už ekologická disciplína. Byť vyšla z nějakého starožitnictví, z nějaké kunzhistorie, ale časem se ta archeologie významně proměnila, i když samozřejmě udržuje si určitou nezastupitelnou roli v těch, jak si troufám tvrdit, ekologických disciplínách. No a pak je tady ta krajina. Proč krajina? Já si myslím, že krajina může být lecos,
Krajina je něco jiného pro turistu, něco jiného pro malíře, krajináře, něco jiného třeba pro zemědělce, který v té krajině praktickým způsobem běžně pobývá a funguje tam jako aktér. Ale pro vědce je tak, a my jsme tady vlastně všichni vědci, a proto tady jsme, aby jsme se na tou krajinou zamýšleli jakožto vědci, tak pro vědce je ta krajina, si myslím jednoduše řečeno, určité měřítko popisu. Řečeno s velkým nadhledem, něco, co leží na velikostní škále mezi molekulama na jedné straně a vesmírem na straně druhé. Takže střední měřítko popisu, které je, řekněme, tradiční, ale které poslední dobou z rozvoje moderní vědy ve 20. století dostávalo poměrně na frak, bylo opomíjeno a teprve, řekl bych, v posledních 20 letech se nám významně vlastně vrací do hry spolu s otázkami, které bychom nazvali environmentálními, které, jak víte, nás všechny pálí. A právě tyhle otázky budou vlastně předmětem dnešní diskuze, čili budeme tady propojovat tu střední krajinou škálu popisu s dlouhými časovými škálami, protože ty jsou pro tuhle střední krajinou škálu adekvátní. Ta krajina se nám vyvíjí v měřítkách, řekněme, v kvartéru, v cyklu do ledových a meziledových měřítkách milionů let, spíš stovek tisíc let, to je jeden extrémní pol, a řekněme v ročních škálách, které jsou v rytmu střídání, tady ve středních zeměpisných šířkách střídání, sezónního střídání klimatu. Takže to jsou ty, jako řekněme, klimatické cykly, které to všechno ovlivňují, a zhruba v tomhle rozmezí ten popis se odehrává. Nás tady bude zajímat popis na škálách těch někde uprostřed, miliony let, ty tady řešit nebudeme, jednotlivé roky taky ne, ty řeší ekologie jako taková, ale ta paleoekologie, ta se zabývá škálami, řekněme, stovek let až třeba 10 000 let. To je takový jako nejběžnější pohled. Je to doba, za kterou ještě moc nehraje roli nějaká evoluce ve smyslu biologické evoluce, ale hraje tam samozřejmě roli významnou evoluce ekosystému, včetně kulturních evolucí člověka, ale jak víte, o kulturní evoluci mluvíme i mimo sféru vlastně lidskou. Někdy. Takže tolik zhruba na úvod. Já ještě musím poděkovat Vesmíru, časopisu Vesmír tedy, který vlastně tuhle tu debatu vyprovokoval. Je to druhá debata tohoto typu, takže se to zatím zkouší, ten formát. První byla na téma Green Deal, zelené dohody pro Evropu, velmi zajímavá, když tak je k vidění na YouTube, dostanete se tam třeba přes stránku právě časopisu Vesmír. A i tahle debata je streamovaná a bude uchována v nějaké podobě na YouTube, takže vítám tu i ty, kdo jste k nám připojený na dálku. Ještě jenom taková poznámka, než teda vstoupíme do debaty. Někdo nám tady zásadním způsobem chybí. Jo, asi jste si to všimli, nebo vám to možná došlo. Jsou to samozřejmě ti, kteří s tou krajinou dennodenně prakticky nějakým způsobem zachází. Ty důležitý aktéři, už se jmenoval zemědělce, ale samozřejmě jsou to lesníci, vodohospodáři, urbanisti, průmyslníci nakonec. I takový ty praktický profesionální ekologové z různých agentur a nevládních organizací na ochranu přírody a krajiny. Nemáme tady typické ochranáře a natož teda tak ty praktiky, ty inženýry, který samozřejmě jsou v těchto debatách strašně důležitý, ale to nešlo prostě tak neomezit jenom na určitý segment, čili prostě ano, jsme tady vědci, chceme se o té krajině tady na tomhle místě bavit jakožto vědci, protože bohužel nemáme prostor pro zahrnutí těch ostatních velmi důležitých specializací. Tohle mám pocit, že je důležitý vlastně říct, protože my zároveň nechceme vlastně tady zastupovat role tady těchhle z těch důležitých aktérů. Na druhou stranu taky si myslím, že k lecčemu tomu, co patří velmi do jejich vlastně sféry, do jejich vlastně kompetencí, tak vlastně taky k tomu máme co říct, nějakým způsobem se k tomu běžně vztahujeme, ale opět jakožto vědci, čili tady je to omezení, řekněme, profesní, nikoli v tématické. Takže
tolik na úvod, možná trošku delší, ale myslím si, že tohle mělo zaznít. A vlastně vstoupíme už do té první části debaty, která bude panelová a kde já poprosím tedy naše účastníky, aby, nebudu vyvolávat, tak jsme se dohodli, že vlastně se asi každý o to své téma, když to tak cítí v tu chvíli, tak se přihlásí a budeme postupovat částečně chronologicky. Takže já bych, kde začít, že jo? Já bych asi začal, protože se bavíme o krajině a o minulosti, tak bych asi začal jednou důležitou událostí a tou jsou velcí herbivoři a jejich vymírání na konci pleistocénu. To znamená, pleistocén skončil zhruba před 12 tisíci lety a to už jsme víceméně na téhle planetě přišli o ty velké herbivory, kteří byli, jak známe i dobře z paleo dat, tak byly významným faktorem ve vývoji ekosystému. A v určitou chvíli na různých kontinentech v různou dobu a různou měrou vymřeli. Otázka tedy je zhruba následující. Jak vlastně za těchto okolností, když už tady 12 tisíc let vlastně nemáme tenhle vliv, jak se postavit ke zvířatům domestikovaným, případně k divoce žijícím, a které v krajině třeba nemáme, ale eventuálně bychom je chtěli mít. To znamená, mířím tady k takzvanému rewildingu, což je velmi populární koncept, který je na různých místech, včetně České republiky, teď vlastně testován a nějaké výsledky už existují. Takže k tomu rewildingu si myslím, kdo se chcete ujmout, tak Michal, prosím. Tak jo, děkuju za slovo. Nevím, jestli úplně tomu navrácení těch velkých zvířat, ale říkám si, že bychom možná předtím ještě chvilinku měli podebatovat o tom, jak to vypadalo s tím vymíráním, protože to je taky něco, co se hodně řeší a na co se vlastně s tím zaváděním nebo návratem těch velkých herbivorů, na co se odkazuje. To vymírání se odehrávalo posledních asi 50 tisíc let, jo? Čili není to úplně rozhraní pleistocén, holocén, konec posledního glaciálu, je hodně globální a hlavně to byli velcí obratlovci, nejenom herbivoři, ale většinou to byli herbivoři. Nebyli to jenom savci, byli to i plazy, byli to ptáci. A je několik takových základních hypotéz, které to vysvětlují. První je, že teda to bylo vlivem klimatických změn, protože jako na tom rozhraní glaciál, interglaciál se velmi měnilo klima, oteplovalo se, ale taky se zvedaly srážky, tím se měnila struktura vegetace, les ve prospěch otevřených stanovišť, což herbivor většinou je v otevřených stanovištích, takže klimatická hypotéza. Druhá hypotéza je vybití. Objevuje se nám poprvé významně člověk v těch ekosystémech, moderní člověk, který dokázal lovit už na začátku, takže jako a je to vidět i s tím, jak lidi pronikají na různé kontinenty, tak vždycky je to spojeno s výrazným poklesem tady těch velkých forem obratlovců. Jasné, je to na ostrovech těch kontinentů, je to různé. Pak jsou i další, takovou bych zmínil, jako je nějaká pandemická, která bych řekl, že v posledních letech je pochopitelná. Hypotéza, kterou já jsem jim moc nepřikládal váhu, ale myslím si, že možná byla důležitější, než si myslíme. V současnosti jsme viděli několik velice rychlých a dramatických poklesů. Populace sajgy tatarské během 14 dnů třeba vymřelo 70% populace, 200 tisíc jedinců na nějakou bakteriální nebo virovou infekci. Takže to v minulosti. Účastník těch velkých herbivorů v Eurázii, vlastně, který jeden z mála přežil. Jo, taky. Ono se hovoří o takzvané megafauně, ale abyste si představovali, jsou to zvířata, nějaká taková kondiční hranice, které mají víc než 44 kilogramů, takže ta sajga už vlastně je taky megafauna, čili jeden z těch mála, kterých přežil. No a v poslední době se hodně právě diskutuje o tom, jestli za to mohlo spíš klima, nebo za to spíš mohlo to vybíjení. Když chceme navracet ty herbivory, tak se jako náramně hodí, nebo dává smysl to, ta hypotéza toho vybíjení. Asi by to bylo na dlouhou diskuzi, ale jenom bych chtěl říct, že co se ukazuje, tak je to lokálně rozdílné. Jo? Hledat
A to je něco, s čím si myslím, že i tahle ta debata by mohla tak nějak vyústit za mě v to, že prostě rozmanitost úplně na všech úrovních je velmi důležitá, byť jako naše mozky rádi chtějí jednoduché odpovědi, ve smyslu toho jako jednotné odpovědi. Takže jako ano, bylo to tak a mohlo to za to, tahle to jedno je krásný, protože pak už o tom nemusíme přemýšlet, ale byla v tom určitě velká variabilita. A hodně se taky mluví o tom, kdo mohl za vyhynutí nebo vyhubení těch zvířat. A teď co je toto vyhubení? Je to prostě ten poslední jedinec? Jo, nepochybuji o tom, že toho posledního mastodonta, nebo jak to víme, koně Převalského nebo Pratura sežrali hladoví vojáci, ale to, co na tu krajinu mělo zásadní význam, je úbytek těch populací. A tady já osobně, a třeba se dotkneme potom víc toho v diskuzi, si myslím, že minimálně pro naše území bylo důležitější klima, které prostě výrazně jako ovlivnilo strukturu té fauny, úbytek těch minimálně pleistocenních velkých herbivorů. Pak jsou samozřejmě ty, kteří byli spíše interglaciální a fungovali na začátku holocénu, ale jich bylo relativně málo. Ten zmíněný pratur, kůň, nebo bizon stepní, ale jako většina té megafauny byla glaciální a jako byla adaptovaná na chladné klima a vlastně z toho našeho území by odešla, ať už teda prostě lovci by je lovili anebo nelovili. Tak tolik můj, abych nemluvil moc dlouho. Děkuju moc, to byl pohled zoologa tedy. Myslím, že tady byla řeči o člověku v souvislosti s tou hypotézou vybíjení, takže určitě archeolog k tomu má hodně co říci, takže prosím. Děkuji. Já bych možná uvedl nějaký konkrétní příklad, který právě tady s Moravou, jako v tom naší krajinou je velmi intenzivně spojena, to jsou ty mamuti slavní, že? Ono se nám to teďka i vrací zase jako zpátky hodně do toho vědeckého diskurzu, že my tady máme ty slavné skládky těch mamutích kostí. Teďka kolegové z Archeologického ústavu brněnského mají společně s polskými a rakouskými kolegy velký IRC právě projekt na výzkum znovu těch skládek mamutích, aby se ověřili ty teorie, jestli to byly opravdu specializované takové, bych řekl, až hřeznické lokality, protože oni využívali pro lov těch mamutů ty specifické části té krajiny a specifického zřejmě ročního období, kdy je tam zaháněli do nějakých jako močálů a tak dál. A opravdu je mohli lovit poměrně ve velkých počtech. A ta otázka, jestli jako třeba za vyhnutí mamutu, které asi zřejmě už do naší krajiny nevrátíme, předpokládám, pokud by se to nepodařilo je nějak geneticky tedy naklonovat nebo co, tak no a teplo, no právě, no tak to určitě oholit, no. Tak ty tam teda asi nevrátíme, ale zase se na jejich příkladu dá dobře dokumentovat ten rozpor mezi tím vlivem klimatu a vlivem toho člověka, protože ono se uvažuje o tom, že oni by mohli přežít v nějakých refugiálních jako územích někde, jo? Jako ve zmenšené populaci. Ono se tomu, jako tomu uvažovalo, že ty populace se takhle měnily, ale právě ta populace významně zmenšená v refugiálním území je jako extrémně ohrožena právě jakýmsi tím lovem, takže ona tam asi dochází k nějaké kombinaci. A ještě teďka podle těch nejnovějších výzkumů se ukazuje, že i ty populace těch mamutů jakýmsi způsobem se měnily, že ta místní, ta endemická, vlastně byla už dřív před 10 000 let před tím vyhnutím nahrazována nějakou fácí třeba sibirskou a tak dále. Takže oni tam, ty populace těch velkých savců taky se mohly v průběhu doby jako proměňovat jakýmsi způsobem a tam nám hodně ta genetika v tom bude pomáhat. Já ještě, už tady zaznělo pár takových obecnějších vlastně, jo, Michal vlastně zdůraznil význam té biodiverzity. Teď jsme vlastně mluvili o různých hypotézách, pravděpodobně nikdy to nebude prostě jedna příčina, vždycky je to nějaké, že má to spoustu facet, těch příčin vždycky bylo hodně, jo, a nedojdeme nikdy k nějaké jednoznačné odpovědi. Další téma vlastně už se nám tady pomalu vynořuje v souvislosti s tím rewildingem, co je to vlastně jako přirozenost, jo,
dá, jaký to vlastně dává smysl navracet tu vyhynulou megafaunu nebo analogicky vlastně rekonstruovat nějakou krajinu, která je takhle stará. Jo? Takže to budou všechno témata, které se vlastně v téhle debatě asi budou opakovaně neustále vynořovat. Ale já dám slovo ještě Milanu Chytrému k tomuhle tématu, než přejdeme někam dál. Ano, když mluvíme o té megafauně, to byly z velké části herbivoři a když je nějaký velký herbivor, který sežere hodně primární produkce, tak to znamená, že on nějak mění strukturu krajiny, on mění strukturu krajinného pokryvu. A z určitých důvodů vymřeli na konci pleistocénu tady tihle velcí savci, kteří byli typičtí pro pleistocén, mamuti, srstnatí, nosorožci, stepní, bizoni, veledaňci a tak podobně. Ale v holocénu taky ještě zůstaly některé velké druhy megafauny a to byla hlavně ta velká trojka, která se dneska používá při tom rewildingu ve střední Evropě. Byl to jednak pratur, který vymřel někdy v době zhruba 30-leté války v 17. století. Potom to byly divocí koně, tarpan, který vymřel v 19. století a zubr evropský, což byl ten třetí, který se zachoval, málem vymřel kolem první světové války, ale podařilo se jej zachránit. A když skončil pleistocén před těmi 11,5 tisíci lety zhruba, tak se hodně oteplilo klima a zvlhčilo se. A začala se rozvíjet vegetace. Původní stepotundra nebo lesostep pozdního glaciálu začala zarůstat lesem. A teď je velká otázka, jestli ta krajina někdy zarostla úplně celá, anebo zůstala polootevřená. A to byla velká debata právě v geobotanických kruzích v druhé polovině minulého století, protože třeba, co se dělalo u nás v Botanickém ústavu Akademie věd, se dělala mapa přirozené rekonstruované vegetace. A když kreslili ti botanici mapu, tak si vždycky představili, jaká vegetace by se vyvinula na daném místě, kdyby tam nezasahoval člověk. A představovali si, že člověk tam není, že nekácí lesy, že nevypaluje, že tam nepase dobytek a tak, ale nějak se zapomnělo na vliv tady těch velkých herbivorů, nejen u nás, ale i v jiných zemích. A teprve asi před 20 lety nizozemský ekolog Franciscus Vera napsal knížku, která se stala bestsellerem v ochranářských kruzích, o tom, že vlastně ty lesy v Evropě byly v průběhu holocénu, v průběhu posledních těch 11-12 tisíc let, daleko víc otevřené, než se původně myslelo. A bylo to právě díky vlivu tady těch velkých herbivorů, tady těch třech. A pak samozřejmě můžeme uvažovat o bobrech, kteří žili v nivách řek, teď se postupně vracejí a teprve si zvykáme na to, co vlastně ti bobři dělají. No a základy tady toho rewildingu, tedy toho, co třeba dělá společnost Česká krajina na těch lokalitách kolem Milovic a na dalších, je myšlenka, že by se vrátili do krajiny tady tihle holocénní herbivoři, kteří teda z části byli vyhubení, ale místo nich se používá něco, co je tomu podobné, takže používají místo těch tarpanů, používají exmorské koně, kteří vydrží na pastvině celý rok a pokud jde o ty pratury, tak ti sice vymřeli, ale potomkem pratura je domácí skot, tur domácí, a existuje projekt, který by nějakým zpětným šlechtěním, výběrem jedinců, kteří se podobají tomu praturovi nejen vzhledově, ale i behaviorálně svým chováním, tak by se měla vyšlechtit kráva, která je podobná tomu praturovi. Čili to jsou zvířata, která se používají dnes pro management krajiny, která má zůstat odlesněná a ten management současně je relativně levný, protože ta zvířata jsou schopná a zvyklá žít na té pastvině celý rok, nepotřebují moc péče.
Skutečně, teď už se vlastně dostáváme do trochu jiného období, ale klíčového je to střední holocen, kdy bylo klima teplé, vlhké, čili příznivé lesu, stinnému listnatému lesu především, a zároveň ve střední Evropě, tady u nás, člověk ještě vlastně nebyl zemědělec, byl to ještě lovec a sběrač. A je velká otázka, jestli to bezlesí, které eventuálně přežilo od dob těch velkých herbivorů, jestli prošlo nějakým hrdlem láhve a potom vplynulo do kulturního bezlesí, což je široká škála vlastně už člověkem řízených biotopů, anebo jestli ten bottleneck vlastně byl ve skutečnosti opravdu bariéra toho temného lesa, skrz kterou se málo co dostalo. Takže ta Verova hypotéza určitě je jedna ze zajímavých hypotéz v tomhle směru, ale není jediná, a myslím si, že další podstatná složka těch ekosystémů už tehdejších ve středním holocenu byl právě člověk. Ale já bych se zeptal ještě Lucky, jak vlastně se Malakolog vlastně na tohle období dívá prismatem těch svých vlastně poznatků a dat. No jasně, tak my jsme možná zapomněli trošku předeslat, že ta doba, v které žijeme, holocén, je prostě teplá doba, a že celé to poslední období více než 2 miliony let je střídání těch chladných a teplých období, což jako pro nás tady je samozřejmé, ale nejsem si úplně jistá, že pro každého. A taková ta představa je, že ta minulá teplá doba, která tady byla, tak byla na našem území dobou zapojeného lesa. To znamená, že tady v podstatě nic nelesního nežil. No a s touto logikou, s tou analogií k tomu poslednímu teplému období by bylo, že krajina bez člověka by v tomto našem posledním interglaciálu teplém období taky měla zpět k tomu zapojenému lesu. A teď Petr tady nadnesl otázku, jestli to tak tedy bylo nebo nebylo. A k tomu, abychom na tohle nalezli odpověď, se vracíme k tomu, co říkal Michal úplně na začátku, jak kde. Protože šneci jsou vynikající jaksi skupinou, která nám pomáhá rekonstruovat krajinné detaily a která ukazuje, jak v relativně třeba malém a zdánlivě homogenním území se mohou nacházet nějaké ostrůvky, nějaká refugia, kde určitý typ živočichů, rostlin nebo podobných organismů může přežít v tom jaksi majoritním typu krajiny. Takže když si představíme ten začátek toho našeho teplého období a krajina spěje k lesu, tak určitě v některých oblastech, především v těch, kde bylo největší sucho, mohli ti velcí savci udržovat nějaké ostrůvky toho bezlesí, a zároveň do těchto oblastí potom přišli vlastně první zemědělci, čili my máme už pro minimálně některé oblasti v Čechách, jako je třeba Dolní Poohří nebo Polabí, doklady o tom, že v podstatě ta krajina zarůst nestihla. Dílem to samozřejmě bylo, protože jsou to velice suché oblasti, takže ten les se tam šířil jakoby nejpomaleji, ale dílem je to, protože zároveň jsou to úrodné oblasti a člověk zemědělec, který sem v té době přišel, tak byl velice dobrý, jaksi takový v exploraci toho prostředí, takže on moc dobře věděl, kde je černozem, moc dobře věděl, kde se vyplatí začít s tou kolonizací, a tak začal právě v těchto jaksi posledních enklávách té otevřené krajiny. A máme analogická data, myslím teď šnečí data pro minulý interglaciál 120 tisíc let dozadu, kdy vlastně byla ten kvartérní cyklus ve stejné fázi jako dnes. Dá se to porovnat, abychom odfiltrovali vliv, ne že by ta krajina tehdy byla úplně bez člověka, ale ještě to nebyl ten moderní člověk, jo, čili pravděpodobně kognitivně a vůbec výbavou, artefaktuální, zřejmě nebyl až tak schopný lovec, jako potom později, než přišli ty zemědělci. Dá se to porovnat? Ano, samozřejmě je to tak, že nejvíc dokladů máme z toho období, které je nám bližší, ale i z toho minulého interglaciálu máme nějaké doklady, a šťastnou shodou okolností i z toho Dolního Poohří, kde teda předpokládáme, že se ta otevřená krajina v tomto období udržela, a tam v minulém interglaciálu máme rekonstruovaný zapojený les, takže zdá se, že skutečně ten rozdíl tady je, ale musíme říct, ale nic není tak jednoduché, a jak už Michal říkal, pro nic
nejsou jednoduchá řešení. Musíme si zase uvědomit, že ten minulý interglaciál byl o něco teplejší a vlhčí. Takže i to sucho tady v tom mohlo hrát určitou roli. Možná zeptám Jiřího Macháčka jako archeologa, když se bavíme o středním holocénu. Jasně, je to doba, kdy zhruba před 7400 lety k nám přišli jako vlastně de facto exotický cizí element první zemědělci, tak přišli vlastně do nějaké krajiny, která už mohla být v jistém smyslu kulturní, protože lze předpokládat, že ty lovci sběrači přeci jen až zas takový jako primitivní opičáci nebyli, abych to tak řekl. Jak to vlastně vidí archeolog? No, právě on se vždy mluví o tom, že přišli ti neolitci a teď se zdůraznil ty neolitci, ale my dobře víme, že oni se zde potkávali ještě s těmi mezolitickými skupinami, kteří možná jako žili v jiných trošičku technikách ekologických, ale oni se navzájem ovlivňovali, ono to je docela dobře patrné třeba v technologii těch kamenných štípaných nástrojů a tak dál, takže tam po jakousi dobu určitě probíhal jakoby paralelní tadyhle ta koexistence těchto skupin, takže tady musíme mít v té době i samozřejmě ekosystémy celé, které vyhovovaly těm lovcům, sběračům, ale pak si ještě musíme říct, že ne všichni tady ti mezolitičtí lovci, nebo jak to říct, poslední lovci, sběrači se zaměřovali na lov nějaké té větší zvěře nebo lesní zvěře. Oni to byli i rybáři, že? Takže my známe jako řadu těch lokalit právě z těch říčních niv, jo, kde oni seděli na jakýchsi těch třeba dunách, nebo těch, máme ty lokality na těch říčních terasách a vlastně tam nějakým si způsobem se pokoušeli přežít, vyvíjeli jakousi svou subsistenční strategii, jejich součástí ovšem mohlo být i nějaké zemědělství nebo příprava té krajiny na zemědělství, abychom to tak řekli lépe, že? Ono, jsou to věci, které my vidíme na tom Blízkém východě, taky ten předkeramický neolit, tam se ukazuje právě v poslední době, že ta příprava toho člověka, jak ta mentální, tak ta, řeknu, subsistenčně strategická na přechod na to zemědělství byla mnohem komplikovanější, delší, a otevírají se teď poměrně nové otázky taky s tím. Myslím, že teď se dostáváme k jednomu zajímavému tématu, a to sice role těch jednotlivých takových těch jako základních způsobů, kterým člověk zachází s lesem. Teď konkrétně bych jako mířil k tématu toho lesa, protože se teď bavíme vlastně o vztahu lesa a bezlesí v naší krajině a jaké to má historické kořeny. Jaké vlastně možnosti měli ti lovci a sběrači hypoteticky nebo možná i na základě nějakých dokladů právě v zacházení s lesem, jaký nástroje k tomu měli. Víme, že jako sekera není neolitický vynález, že už vlastně mezolitici měli sekery, kterými mohli jaksi kácet, ale určitě to nebyla jako jediná možnost. Co třeba oheň? Jo, myslím, že oheň je velmi mocný nástroj, jak jsme viděli ostatně letos v létě na tom megapožáru v Českém Švýcarsku. To mohl být docela jako významný vlastně faktor v těch krajinách. Oheň je vlastně největší herbivor, když se to veme s nadsázkou. Co si myslíte o roli ohně, myslím o dlouhodobé roli ohně v naší krajině? Jasné, že dnes je oheň nežádoucí a děláme všechno pro to, aby ty požáry jako nevznikaly, ale je to vlastně jako stav, který udržujeme ze všech sil, aby byl, a jak vidíme, ani vlastně tak se nepodaří třeba za toho sucha, které bylo v posledních letech, vlastně ten stav udržet. Jak to teda podle vás je? Ještě třeba Jiří Macháček potom. Úplně krátce, ona teďka právě onehdá vyšla taková velmi zajímavá studie právě o vymírání těch mamutů a těch dalších velkých savců v Karpatské kotlině, která je takovým jako extrémním jako příkladem pro takové otevřené krajiny. A tam oni to velmi jako synchronizují s velkými požáry, jo, které tam taky, jako k čemu se tam docházelo. Takže tahle ta otázka je naprosto relevantní a myslím si, že jako i do budoucnosti bude muset být jakoby řešena, protože my máme v těch záznamech, že samozřejmě sedimentárních doklady těch velkých požárů a
s přibývajícími možnostmi třeba radiokarbonového datování, kdy jako opravdu robustně, masivně si budeme prodatovávat tyhle ty polohy požárové, tak se nám možná ještě ta vývoj té krajiny v tomto ohledu jako zpřesní. Dám slovo Milanovi Chytrému. My jsme před pár lety měli nějaké projekty na Sibiři a na jižním Urale v té lesostepní krajině a tam to funguje tak, že tam ty požáry se opakují. Když bychom uvažovali třeba krajinu raného holocénu, která pravděpodobně byla taky lesostepní, tak to tam mohlo fungovat podobně. Tam je step a mozaika s lesíky, a v té stepi se postupně hromadí stařina a když přijde třeba bouřka, to je kontinentální klima, v kontinentálním klimatu často bývají suché bouřky, znamená přijde spousta mraků, z toho padají blesky, ale neprší, tak ty blesky můžou zapálit tu stařinu, která když neprší, tak se začne po té krajině šířit a šíří se po stepi a potom zasáhne do lesa. Takže oni se tomu brání tak, že tam třeba na té stepi vyorávají takové ty protipožární pásy, jo, pár metrů široký pás, kde je zoraná země, aby se tam ten požár nešířil. Takže požáry tady z téhleté analogie můžeme usoudit, že byly v minulosti. No a pokud jde o ty současné požáry, tak tam si myslím, že jako ta příčina je jednoduchá. Když se zamezí požárům, když člověk omezuje požáry, tak omezuje to, aby vznikly, ale neomezí tu příčinu, protože v těch ekosystémech se pořád hromadí suchá biomasa. Jo, v lese, když tam nechodíme hrabat stelivo, jak se chodilo dřív, nebo když se tam nepase dobytek, jak se pásl dřív, tak se pořád hromadí suchá biomasa. No a když přijde potom nějaké suché léto, tak to může splát a zhořet daleko snáz. A to jsou příčiny těch požárů, které vznikají v mediteránních oblastech, které jsou suché. Že jo? Taky se udělalo všechno možné v Kalifornii, v jižní Evropě, aby tam nevznikaly požáry, které tam vždycky byly. Byly menší, skonzumovali tu biomasu, která tam nějak ležela, ale nerozšířili se moc. Jo? A opakovali se rychleji. Vždycky zhořelo toho míň a za pár let zase ten požár přišel. Ale teď tam je té biomasy nahromaděná spousta, takže když ten požár přijde za dlouhou dobu, protože ho člověk omezoval, tak potom vypukne a je pořádný. No a když se to kombinuje s těmi suchými roky, které máme v poslední době pořád častěji, tak z toho může vzniknout pořádný požár a jak jsme letos viděli, tak už nejenom v jižní Evropě, ale i u nás. Tady jinak vlastně Milan Chytrý narážel na jedno hrozně důležité téma, už se nám tady zase vrací, to je ta diverzita, ta rozmanitost. V tomhle případě ve formě nějaké prostorové mozaiky, tomu se v biologii třeba někdy říká jako beta diverzita, jo? To je ta rozdíl mezi jednotlivými místy v prostoru, takže to je samozřejmě strašně důležité a víme jako nejen z Evropy, ale i z Austrálie, právě z té zmíněné Kalifornie, že když je krajina homogenní, tak potom za těch okolností je třeba sucho a hodně biomasy, tak potom hoří velkoplošně a na veliko a ta požárová dynamika pak je katastrofická. Takže to je jako důležité téma. Já ještě dám slovo Lucce Juřičkové. Já bych jenom k tomu chtěla říct přímo nakonec k tomu území, které schořelo. Že jo? Sami na tom území s Petrem tady bádáme, tak ho trošku známe. To je území, které bylo původně zarostlé nějakými daleko jaksi uživnějšími lesy a ty lesy postupně degradovaly. Takže vlastně to, co se tam dneska vyskytuje, ty různé borovice a podobně, je k požáru jako stvořené. Kdybyste se do tohohle území vydali, řekněme, před 5000 lety, tak byste ho ani nepoznali, protože by tam rostly buky a šťavnatá vegetace, která v žádném případě nehoří. Ale pokud dospěje v tom sukcesním stádiu do něčeho takto jaksi
ochuzeného a hořlavého, tak ten požár se stává přirozenou součástí té přírody. Tady už byly zmíněné ty analogie v Mediteránu. Většina těch středomořských křovin je na ty požáry přizpůsobená tak, že je schválně hořlavá, aby co nejrychleji požár proletěl tou krajinou, aby schořela ta zmíněná biomasa, ale ty rostliny to vlastně vesměs nepoškodí. Takže v případě toho borového lesa u nás by to bylo tak, že sice ty borovice schoří, ale pod tím padlým dřevem se vytvoří mikroklima a semena z toho rychle vzklíčí. Takže vlastně samozřejmě v osídlené krajině je to problém, že je tam to osídlení, jsou tam lidé, ale z hlediska toho biotopu je to naprosto přirozená součást krajiny a buďme za ní v tomto smyslu slova rádi. Taky si myslím, že tady ten požár je svým způsobem šance, aspoň pro místní teda management Národního parku, šance, jak vlastně jak si získat tu krajinu v lepším stavu, než byla před požárem. Myslím si, že je velká chyba, když se uvažuje a když jsou dokonce docela silný tlaky na to, aby se ty plochy uměle zalesnily. To je si myslím stejná chyba, jako když se třeba uměle zalesňují výsypky nebo lomy, což je za A zbytečný, za B drahý, ale tam často samozřejmě jde o to, aby to bylo drahý, aby to zkrátka jako na tom bylo možné vydělávat. Takže to je bohužel skutečnost. Já, Milan, ještě jestli k tomu má? Ano, tady je taky zajímavé možná říct, že u nás máme lesy, které jsou vlastně požárovými klimaxy, například Dokesko, což je pískovcová oblast, a když se podíváte na tu geobotanickou mapu, co jsem zmiňoval, která byla dělaná v 60. 70. letech, tak tam najdete, že geobotanici tam rekonstruovali doubravy jako potenciální vegetaci. Přestože, když tam dneska přijdete, tak všude vidíte jenom borovice. Jo, a nějak se myslelo, že ty borovice tam jsou vysázené, že je to kulturní les, ale potom přišel paleoantrakolog, tedy badatel, který v půdě zkoumá zbytky spálených uhlíků a určuje je, tam to se dá podle malých zbytků uhlíků určit, který strom to byl, kterému patřilo to spálené dřevo. Ten paleoantrakolog to byl kolega Jan Novák, dneska z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy, a ten zjistil, že po celý holocén za posledních 10 000 nebo ještě víc let, tam byly pořád ty borovice. Jo, vždycky to vyrostlo, pak to zhořelo, pak to zase vyrostlo, zhořelo, takže tam byl takovýhle cyklus, kterému se říká požárový klimax, že ty pozdně sukcesní dřeviny tam vůbec neměly čas se rozvinout. A to je vlastně příklad, jak ty požáry ovlivňují dlouhodobě krajinu, co v té krajině máme. Dám slovo Michalovi, prosím. Já bych se ještě vrátil k té stepní otázce. Už otázka vymírání, ta už utekla dávno, ale té stepní otázce, která vlastně s tím souvisí, že často, když se tady o těch tématech bavíme, tak zapomínáme právě na heterogenitu v té krajině, a taková jako hlavní heterogenita je určovaná nadmořskou výškou. Takže když se mluví o nějakém glaciálním prostředí, o tom společenstvu té megafauny, tak to vlastně bylo jenom v nížinách. Je to dobře indikováno jedním takovým sedimentem, půdou, které se říká spraš, a kterou máme tady teďka všichni pod sebou. Celý kampus je postavený na spraších, to je takový jako jemný, větrem navátý prachový sediment, který ale je silně vápnitý, máš 20% vápníku, a vlivem jemných změn vlhkosti v tom glaciálním klimatu došlo k propojení těch zrníček, které mají 0,02 mm, takovými karbonátovými můstky z uhličitanu vápenatého, tak jak v jeskyni. A vlastně se to spojilo do takový jako pevný sediment. Jestli ho chcete vidět, tak, nebo půdu, zajděte si tady půl kilometru dozadu na Červený kopec, a tam jsou ty sprašové stěny z bývalé cihelny. Spálili se z toho cihly, protože to má ten vysoký obsah těch karbonátů.
Takže tady to společenstvo je prostorově strukturované zhruba do nadmořské výšky 350-400 metrů nad mořem. U nás ty spraše najdeme. A tam byla ta, říká se, buď mamutí step, nebo sprašová step, chladná sprašová step, nebo stepotundra, protože zase vlivem jemných gradientů vlhkosti se střídali suší místa, kde převažovala stepní vegetace. Step je tam, kde je sucho, klidně může být chladno. A kde bylo trochu vlhčej, tak byla tundrová keříčková vegetace, nebo trošku vlhčej, tak se tam uchycovali a přežívali tam odolné dřeviny. Tak jak jsme si dlouho mysleli, že tady to prostředí bylo úplně bez lese, tak se nám hromadí indicie, dneska už je to zcela přijímáno, že tam dřeviny ty odolné přežívaly. Stejně tak zase ta stepní otázka, to zarůstání během toho středního holocénu, které byly takové představy v minulosti, že to území bylo kompletně pokryté lesem, tak zase jak kde. Že jo? A teď prostě v těch nížinách ten les šel pomaleji, protože tam buď byli ti velcí herbivoři, a nebo tam přichází záhy člověk. A ještě tady vlastně k těm holocenním herbivorům, no, ona se v tom časovém období potkali, ještě ta velká trojka a ti mezolitici, ale ty většinou ty velké herbivory nelovili, si aspoň myslím. Jo? Čili tady jako ta představa toho, že hned v tom raném holocénu, který ještě byl otevřený, tak ty herbivory vybili lidi, tak za mě teda osobně pokulhává, takže ta krajina nám začíná zarůstat z jiných důvodů a zase jak kde jsou území, které jsou k té kolonizaci lesa mnohem příznivější, takže máme třeba data už tady z Bílých Karpat, hodně z Karpat, z takových středních poloh a tam opravdu došlo ke kompletnímu zarostení a ty druhy té otevřené krajiny, stepní, ty z toho úplně vypadly. Čili oni nám přežili jenom někde a teďka prostě diskutujeme, jak moc za to mohli herbivoři, jak moc za to mohl člověk, případně ať už oheň vytvořený člověkem, nebo přirozeně vznikající, protože prostě ty stepní druhy tady prokazatelně přežily a často jsou to právě druhy, které rekonstruujeme hojné z glaciálu, z té glaciální stepy, takže teoreticky, kdyby to území kompletně zarostlo lesem, tak by tady neměly být. A nebo by teda přišly novodobě, ale ukazuje se, že mnohé z nich tady přežily. Já se domnívám, že tady se nám krásně ukazuje to, co je běžná zkušenost právě nás, krajinných ekologů dlouhého časového měřítka, že opravdu pořád narážíme na to a jakože pravidla prostě neplatí nebo platí jaksi statisticky nebo řekněme nějakým způsobem rozvolněně, ale vždycky prostě se dá říct ano, ale jak kde a jak kdy. Jo? Vždycky prostě je potřeba znát velice dobře ty kontexty vývojové i prostorové, které ovlivňují pak ty jevy. Tohle je vlastně ukázka toho, že skutečně my paleoekologové se někdy díváme vlastně na to, jak přemýšlí ekologové, kteří nemají tu časovou perspektivu, vlastně často skepticky, nebo vypadáme někdy cynický, protože cokoliv prostě, co se děje v současnosti, se děje vlastně pořád. Dělo se to kdykoliv v minulosti, v různých cyklech, i necyklicky, jako třeba jednotlivé události, takže je to velmi, velmi vlastně relativní vizující pojetí, ale tak to prostě z těch našich dat v dlouhých časových řadách vidíme. Současný globální oteplování je samozřejmě skutečnost, ale nijak se nevymyká tomu, co se tady dělo pořád těm klimatickým změnám i třeba v holocénu. Nevymyká se vlastně v žádném parametru té přirozené variabilitě. Může se vymykat třeba příčinami. To samozřejmě ano. Příčinou může být člověk podstatně třeba do větší míry, než pravděpodobně tomu tak je, než při těch minulých, ale každopádně pořád se vlastně ta situace mění, jak si situace na bojišti se mění každým okamžikem. To trošku směřuju vlastně k takovému novému tématu nebo novému vlastně podtématu, který bych tady rád vnes, a to jsou vlastně biologické invaze, protože v tomhle měnícím se vlastně poli na té proměnlivé neustále šachovnici, kdy i ta pravidla hry vlastně nějakým způsobem se proměňují, tak do toho
toho vstupují vlastně neustále nové druhy, že? Protože máme tady určité takové jako určující periody, v našem případě ta poslední byla nepochybně ta vrcholná doba ledová, kdy vznikaly spraše, kdy tady byly ty herbivoři, ale pak se situace naráz změnila a dochází vlastně k rekolonizacím tady střední Evropy z různých refugí, z míst, kde přežívaly ty druhy, především teplomilné. Případně pak tady máme biologické invaze přímo už jako ovlivňované vlastně migracemi lidských populací. Takže bych chtěl teď zavést trošku pozornost právě na ty invaze. Invaze se skloňují v současné době v souvislosti s těmi opravdu invazními druhy sensu stricto, to znamená těmi exotickými, které dnešní v krajině často se nekontrolovatelně šíří, ale biologické invaze zase, a to je zase relativizující pohled na věc z té paleoekologie, to je vlastně běžná součást dynamiky ekosystému, vždycky byla, byť ta jejich intenzita se samozřejmě v čase významně mění. Takže prosím, pojďme k biologickým invazím, protože vidím tady velké odborníky právě na tohle téma. Z hlediska krajiny, z hlediska dlouhého časového, dlouhých časových řád, prosím Lucku, aby se ujala. Já bych trochu netypicky začala, protože když mluvíme o invazích, tak si představujeme něco, co se šíří buď za pomoci letu nebo běhu. A šnek je zvíře příslovečně pomalé, takže by člověk si představil, že invaze takového šneka opravdu nebude nějak rychlá, ale ono se ukazuje, že opak je pravdou a že ta krajina, která se prostě začala měnit po odezenění té poslední ledové doby, se měnila neskutečně rychle. Každý z vás asi znáte běžného hlemíždě zahradního. Že? Není úplně jednoduché zjistit, kde se takový nějaký druh vyskytoval v té poslední ledové době. Většinou ne u nás, protože tady byla na něj příliš zima, čili měl někde jižněji jakési svoje glaciální refugium. No a nám se podařilo za pomoci genetiky vystopovat glaciální refugium toho hlemíždě a díky tomu, že máme zároveň jaksi jeho fosilní doklady ze střední Evropy, tak jsme mohli spočítat, jak rychle probíhala jeho invaze. No a probíhala podobně rychle jako invaze třeba nějakého dubu nebo buku nebo něčeho s takovými pevnými semeny a to je asi 500 metrů za rok. Takže vidíte, že to vypadá jako celkem nepatrně, ale z hlediska toho geologického času je to neskutečná rychlost. A to ještě ty šneci nelezou všichni jedním směrem, oni lezou na různé strany, takže ještě ne, a nehraje v tom roli třeba člověk, nebo nehrál, protože hlemíš je docela jedlé zvíře, to už docela stojí za to. Pochopitelně, že v určitých případech ano, ale tohle to je, zdá se teda skutečně ta čistá rychlost šíření, jinak ano, ale samozřejmě zásadním problémem je vůbec vystupovat, jako odkud se ty druhy šířily, protože taková ta klasická představa, že byla ta glaciální refugia na těch velkých poloostrovech, že, na Iberském a Peninském, že, v Řecku a podobně, tak dostala značných trhlin v poslední době, protože se ukázalo, že řada těch druhů mohla přežít přece jenom o něco severněji, což je právě případ třeba toho hlemíždě, který přežil někde v severním Chorvatsku a takových případů asi bude víc, ty evidence se poslední dobou pořád množí, takže konec konců řada těch druhů, to jsem zřejmě neměla tak daleko, jak jsme si ještě před pár lety představovali. Jo, Michal, prosím. Jako koncepční rámec vlastně odlišení kolonizace a invaze. Že jo, invaze asi chápeme tak, že je hodně ovlivněná člověkem. Když se ten druh začne šířit sám své pomoci, tak je to prostě přirozená změna dynamiky areálu, která může být vyvolaná klimaticky, může prostě být vyvolaná jinými třeba procesy. Ale jako vlastně během toho holocénu je někdy docela těžké tady toto odlišit, protože jako ten člověk začal významně ovlivňovat krajinu, jak možná tady ještě k tomu vrátíme, tak dneska se ukazuje, že už v
I v tom mezolitu byl docela významný hráč, ne třeba celoplošně, nebo ne určitě na úrovni celé krajiny, ale lokálně významně ovlivňoval krajinu, takže jako tam nám časově zcela koroluje docela stále probíhající změna klimatu a přeskládání celých společenstev tím, že některé druhy ustupují, jiné přichází, ale zároveň tam do toho působí významně člověk, který ať už tu sukcesi blokuje, nebo ji naopak může jako urychlovat, takže je vlastně docela složité tady v tom období, řekněme, mezi 8 až nevím kolikáté, 16., 15. století rozlišit, nakolik se děly přirozené změny a nakolik to bylo vyvolané hlavně člověkem. První příchod prostě nepůvodních druhů s člověkem, tak je příchod zemědělství, protože všechny ty plodiny, které tady máme, tak nejsou původní. Ty většinou přišly z té oblasti Mezopotámie, úrodného půlměsíce a potom po zámořských objevech z Ameriky a tak podobně. Takže to je rozhodně prokazatelný začátek invazí, ale pak to probíhalo dál a to téma biologických invazí nabývá v současnosti jako hodně na významu, protože se prolomily geografické přirozené disperzní bariéry. Většinou prostě probíhalo šíření v rámci nějakého souvislého zemského povrchu, ale s tím, jak člověk začal převážet materiál, tak prostě přichází druhy prakticky odkudkoliv ze světa, kamkoliv na světě. A jako byť těch invazních druhů je vlastně maličko, tak tím, že jsme natolik zvýšili tady ten nápor a přinášení těch druhů, tak těch invazních a problémových druhů v posledních pár desítkách let strašně přibylo. To můžu potvrdit jakožto botanik, že skutečně v archeobotanických datech vidíme celkem až exponenciální nárůst vlastně počtu invazních druhů zhruba od neolitu po dnešek. Jo, a vlastně ten proces se nezastavil po, řekněme, 6000 let posledních vlastně nikdy a tímhle způsobem akceleruje. Jistě to bude souviset i jako vlastně s biotopy, které tady máme, s charakterem krajiny, aby jsme se vrátili k té krajině, protože různé biotopy, různá stanoviště mají dnes různou invadovanost, ale to těmi invazními druhy z různých období, čili vlastně on je to takový jako proces provázaný. Je to vlastně evoluční de facto proces ve smyslu ne té biologické evoluce, ale vlastně evoluce jako ve smyslu cenogenéze. Vznik, postupný vznik vlastně těch společenstev a už těžko poznáme, do jaké míry jde o společenstva původní nebo nepůvodní a tady nám ta původnost a nepůvodnost vlastně splývá a to je už až téměř filozofická otázka. Možná Milana se zeptám tady vlastně na vztah těch invazí a vlastně biotopů v historický zase perspektivě. Ano, my jsme se dost věnovali zkoumání vazby různých nepůvodních druhů rostlin na biotopy a třeba je strašně zajímavé, když se podíváte jenom na invazní rostliny nebo nepůvodní druhy rostlin, které jsou v zemědělských kulturách, protože zemědělské kultury to je biotop, který je asi skoro nejvíc invadovaný u nás vedle vegetace nebo rostlinných společenstev, co rostou ve městech. A když si srovnáme zemědělské kultury těch starých plodin, ty, které sem přišly už v neolitu v nějaké formě, jako je třeba pšenice nebo obiloviny obecně, s plevely nepůvodními, které se vyskytují v těch nových plodinách, které třeba jsou neofytní, které k nám byly přinesené z Ameriky, dejme tomu brambory nebo řepa, která je teda původní evropská, ale u nás se začala pěstovat až někdy v 19. století, tak tyto dvě kultury mají úplně jiné druhy těch plevelových rostlin. V těch archeofytních plodinách, v těch starých, co byly přineseny těmi starými kulturami, tak jsou archeofytní plevely. Jo, jsou to druhy, které se sem dostaly z Mediteránu nebo ze Středního východu a často jsou to jednoleté druhy, které mají takový úzký vzrůst, aby mohly pěkně růst mezi těmi stébly toho obilí
a jsou adaptovány na podobné stanoviště, kde roste obilí, čili na relativně suchá místa, ne nutně nějaké nivy, řek a podobně. Zatímco v těch neofitních plodinách, které se často okopávají anebo se obhospodařovávají s použitím velkého množství herbicidů, jako je kukuřice, to je taky neofit, tak tam převažují ty neofitní druhy. Jo? Tak jakoby ty druhy plodiny si pamatovali, co byli jejich kamarádi v pravlasti a nějak se to druží, tady tyhle ty rostliny. Já myslím, že tohle téma taky dost souvisí právě s tím hospodařením, jak tady Milan krásně demonstroval. A to hospodaření má jako často velmi hluboké kořeny, právě až pravěké. Vlastně poprvé v neolitu se hovoří vlastně o konstruovaných ekosystémech, kdy vlastně ten člověk opravdu aktivně neustálým vkládáním té práce, energie vlastně vytváří doslova umělé ekosystémy. Tím prvním umělým ekosystémem bylo u nás v našich podmínkách pole, i když v neolitu to ještě nebylo orebné hospodaření, ještě vlastně neměli oradlo na to, že zápřah, že jo, dobytka, bylo to v podstatě takové zahrádkaření, kdy si ryli holema někde poblíž domů a tam teda pěstovali třeba to obilí, ale i vlastně luštěniny a ty běžné staré druhy potravin. Dostáváme se tady vlastně k tématu nebo k jednomu pojmu, a to sice k pojmu antropocén. Vlastně někteří badatelé spatřují už vlastně počátky antropocénu, to znamená období, kdy člověk zásadním způsobem ovlivňuje dění na všech úrovních popisu, to znamená na nějakém konkrétním malém místě v lokálním měřítku až vlastně po globální dění pro vlastně podmínky na planetě jako celku. Už tehdy vlastně se sledujeme vzestup množství, už v neolitu, tedy vzestup množství metanu a CO2 v atmosféře jako následek zřejmě už zemědělství, takže zdá se, že ti lidé už tehdy populačně byli vlastně velmi rozmnoženi na téhle planetě a velmi významní. Takže ten antropocén, co vlastně si třeba archeolog vlastně myslí jaký vlastně to dává archeologovi smysl uvažovat o tom antropocénu až vlastně takhle do starých dob, protože jak známo, ten mainstreamový pohled na antropocén je, že to začalo někdy po roce 1945 po druhé světové válce v době takzvaný Great Acceleration, velkého zrychlení, kdy téměř každý parametr, který sledujeme, jak sociální, tak vlastně přírodovědnej, vlastně akceleruje velmi rychle, ať už je to lidská populace, využívání fosilních paliv nebo energie obecně a další prostě parametry. Dává to smysl klácaš takhle do starých dob? Určitě, no, protože my teď se využívají takové ty, řekněme, techniky, takové využívání těch big data, protože my už za tu dobu existence té archeologie se opravdu jako nakumulovalo obrovské množství informací o osídlení v krajině, o populaci tak, a my jsme schopni opravdu nějak rekonstruovat nárůst té populace na zemi nebo v krajině, nebo třeba u nás konkrétně, že to teďka vyšel velice pěkný článek kolegy Honzy Koláře, kde oni využili prostě ty databáze, co tady vznikají dlouhá desetiletí, a to je jako nepředstavitelný, jako ten obrovský nárůst právě v tom neolitu, to je prostě, to jsou oproti těm starším obdobím, které jsou vlastně úplně řídce osídlené, jo, to je něco, jako najít tady človíčka, řeknu, v tom archeologickém záznamu je obrovské štěstí a náhoda, těch lokalit je málo, a najednou prostě ten nárůst je naprosto enormní, neuvěřitelný. A pak vlastně v té populaci se zažilo ještě několik takových, jako, no, to samozřejmě to má jakousi dynamiku, ta populace tak někdy klesá, ale pak jsou obrovské nárůsty, třeba v pozdní době bronzové a tak dále, a najednou ono se to
to opravdu v té krajině odráží úplně jako zjevně, já nevím, třeba právě v té pozdní době bronzové, to je někde okolo roku, já nevím, 1400 před naším letopočtem, nejenom vidíme obrovské sedimentace v těch údolních nivách, že to už profesor opravil svého času. Jasně popisoval a ten člověk do té krajiny zasahuje enormně. My pořád si namlouváme, že my jsme ti, kteří dokážou tu krajinu zničit opravdu, jo? Nebo tu přírodu, abych tak řekl, ale ty lidi do toho zasahovali celou dobu a někdy velice razantně. A je teda taky zvláštní, to jsem ještě chtěl možná na okraj, a ono to s tím souvisí, že my tady mluvíme o tom neolitizaci zemědělství jako jakémsi progresivním možná kroku v dějinách toho lidstva, ale antropologové u nás se do toho zapojil kolega Vladimír Sládek z Univerzity Karlovy, to byl mezinárodní velký projekt a oni zkoumali právě dlouhé časové řady, jak se vyvíjí ta lidská fyziognomie, především jak se zrůst a robusticita těch lidských koster a ukázalo se, že v těch dlouhých dějinách vývoje toho člověka, kdy oni to měli opravdu natažený na 100 000 let, řeknu, tak právě ten přechod mezi tím mezolitem, respektive pozdním paleolitem a neolitem, to byl největší stres, který to lidstvo zažilo. To se ti lidi se zmenšili najednou o 20 cm, najednou byli mnohem subtilnější, takže vlastně z jejich jako konkrétního hlediska to bylo něco jako negativního strašně. A přesto to lidstvo k tomu kroku přistoupilo a obrovsky se rozmnožil, když to tak řeknu. A tož mělo dopad teda jako razantní, si myslím, právě na tu krajinu a vůbec na ten vznik toho antropocénu, jak jste říkal. Plus samozřejmě v neolitu šíření těch infekčních chorob, které souvisí s usedlým způsobem života, v těsném kontaktu se zvířaty, že jo, s domácími, tehdy čerstvě vlastně domestikovanými a podobně. Michal, prosím. Já bych taky chtěl jenom tohle doplnit, že opravdu ten neolit, což je teda jako přechod na ten zemědělský způsob života, který jako to zemědělství vzniklo opakovaně na planetě na různých místech v různou dobu, ale řekněme poprvé někde právě v té Levantě před 11 tisíci lety, k nám přichází 7,5 tisíc let, tak zhruba, aby jako posluchači měli představu, tak je opravdu byla obrovská změna jako pro tu krajinu a vlastně za to jsem rád, tady za ten komentář, že to byla vlastně taková past, ze které není cesty úniku a po zbytek vlastně jako toho vývoje, jak já to vnímám, tak je to pořád jako zlepšení zemědělství, intenzifikace vlivem třeba zavádění jiného typu orby, hnojiny a tak dále, k tomu se asi dostaneme. Větší produkce, nárůst populace a takhle, protože pořád se to jakoby děje ve spirále, čím stále jako sílí vlastně tlak na tu krajinu, protože potřebujeme víc a víc. A ještě jeden takový pohled, že do té doby lidi vlastně využívali to, co v té krajině bylo. A byli na ní jako plně závislí a když tam jako nebylo, tak buď skočili na nějaký jiný zdroj potravy, nebo prostě to přirozeně tu populaci lidskou zredukovalo. Ale zemědělství umožnilo nadprodukci a vlastně jako vytvořit tam toho víc, ale zároveň, pokud se neurodilo, tak prostě byl velký problém. Takže ty lidi, jako, když bylo dobře, tak mohli, ta populace rostla, ale pak zase přišly doby buď těch různých nemocí nebo hladomoru, takže jako dneska se objevuje, ne dneska, asi už nějakou delší dobu se objevuje názor, že vlastně tomu lidstvu se paradoxně dařilo mnohem hůř, když prostě jako na počet jedinců nás je pořád víc a víc, tak to nutně neznamená, že je nám líp a líp, stejně jako třeba hospodářských zvířat je taky víc a víc a možná jim taky není líp a líp. No došlo to až daleko, že v dnešní době vlastně zemědělství je čistým pohlcovačem energie. Tomu tak nebylo ještě do 18. století. Tam se to potom vlastně otočilo. Jo. Čistý ve smyslu net, jo. To znamená, kolik energie vložím, kolik získám. Jo. Dneska je to vlastně především z fosilních paliv, skrz hnojiva, skrz mechanizaci a tak dál, ale je to obrovský vlastně pohlcovač energie, kterou do toho musíme vkládat. Jo. Předtím
vlastně zemědělství to energii jenom vlastně jaksi pro člověka k využití produkovalo, to je zvázalo samozřejmě ze slunce a případně z těch půd, že jo? Ale dnes už je to úplně jinak, čili my jsme se dostali vlastně do radikálně odlišné situace, ale je to vlastně pokračování těchto trendů, o kterých tu byla řeč, ještě prosím. Úplně krátkou poznámku k tomu jako well-beingu, jo? Jako jak ta kvalita toho lidského života. To nám vždycky vykládal profesor Jelínek, to byl významný antropolog, ředitel Moravskoslezského muzea, který pořádal ty velké významné expedice do Austrálie k těm aboriginům. A on, když nám přednášel, tak nám vždycky dával otázku, kolik si myslíme, že musel takový průměrný aborigin pracovat denně, aby se uživil. A my jsme jakože, jak dlouho tam honil ty klokany, a takže 20 hodin a 15 hodin. A on říká, že oni 20 minut denně musel vykonávat nějakou činnost a zbytek si tam malovali na skále, vykládali si. No, 17 hodin týdně. No, tak nějak. Takže jako v podstatě oni měli obrovské množství volného času, kterému mohli věnovat v rozvoji vlastní osobnosti. Zatímco my chodíme pořád do práce, že jo? K rozvoji vlastního mozku. A zručnosti. Jo, ještě prosím, Lucku. Tak já sice jsem to neplánovala, ale musím tady být trochu advokátem toho zemědělství, protože když to vezmeme zase z toho teda přírodovědeckého hlediska, tak už jsme se zmínili o tom, že kdyby tady nebylo člověka, tak by na našem území byl zapojený les, ale právě díky zemědělcům se ta krajina stála takovou drobnou mozaikou různých lesů, mokřadů, políček, pastvinek a podobně, takže ta diverzita výrazně vzrostla. To je věc, kterou si poslední dobou jaksi neradi připouštíme, že vlastně za řadu těch cenných biotopů může právě to zemědělství a že jsou celé krajiny, které by bez zemědělské činnosti se staly, myslím tím spíš té neintenzivní, té extenzivní zemědělské činnosti se staly celkem chudým lesem, ale právě tahle ta diverzifikace to drobné zrno té krajiny jí dodává tu největší cenu, tu největší diverzitu. Jo, tak malá obhajoba. Jo, děkuji moc za obhajobu zemědělství. Tohle je důležitý zase opět pro tu diverzitu. Proto jo, Lucka vlastně zdůrazňuje tu význam právě toho, té rozmanitosti ve všech prostě ohledech. To znamená, biologická rozmanitost je výsledkem rozmanitosti prostorové, ale i právě jako časových cyklů, který třeba souvisí tady s managementem té krajiny. Čili to je jeden aspekt a druhý je ten člověk, opět skutečně bez člověka bychom měli tady přírodu mnohem chudší, než ji máme dnes, to je jako nesporné a nakonec jedny ze světově nejbohatších biotopů na malých škálách, nějakých čtverečních metrů, máme tady ve střední Evropě, třeba v Bílých Karpatech, kolegové to studují a velmi dobře doložili, že je to výsledek nesmírně rozmanitého zacházení s těmi biotopy, jak ze strany člověka, tak ze strany vlastně těch přírodních faktorů, jako je třeba geologické podloží, klima a tak dál. Ještě prosím víceméně závěrečnou poznámku Milanovu, protože nezdá se to, ale vlastně už uběhla hodina a o něco víc. Takže... Já nevím, jestli jsem chtěl říct závěrečnou poznámku. Já jsem chtěl navázat na tu poznámku o diverzitě krajiny. Ta diverzita krajiny dřív byla taková mnohem difúznější, že měla mnohem jemnější zrno. Jo, že se v lesích třeba páslo, nebo všichni lidé z vesnice, že ho hospodařili na malé škále, protože každá ta rodina obdělávala něco, co jí patřilo. A výsledkem byla taková hodně rozmanitá krajina s hodně jemným zrnem té mozaiky. Jenže potom v 18. století vyšly císařské patenty Marie Terezie, které se týkaly ochrany lesa. To bylo samozřejmě důležité, protože v té barokní době po 30-leté válce strašně rostla populace u nás a lesy postupně byly využívány a mizely z krajiny. Tehdejší lesnatost byla zhruba 25%, se odhaduje, dneska to máme přes 35% lesnatost našeho území. Takže bylo potřeba chránit ten les. Jenže co se stalo? V důsledku tady těch císařských patentů byla postupně vyloučená pastva z lesa.
Takže lesy se staly hustší, protože ten dobytek postupně byl vyloučen a oddělily se lesy od bezlesí. Jo? A tím se celá ta mozaika krajiny stala hrubší. A to není úplně dobře pro biodiverzitu, protože když se třeba mění počasí mezi jednotlivými roky, tak někde se vyskytují v určitém biotopu určité druhy a ten biotop v daném typu počasí jim nevyhovuje, tak se přesunou do sousedního biotopu, který je hned vedle. Ale jak se ta mozaika stane ještě větší, tak tady tohleto nefunguje už úplně tak dobře. A potom vlastně ránu tomu zasadil stabilní katastr v první polovině 19. století, kdy vlastně v rakouském císařství se udělaly podrobné mapy kvůli taxačním účelům, kvůli vyměření daní a vlastně každému pozemku bylo přiřazeno určitý typ využívání a to mělo zůstat jako dlouhou dobu. Byl to stabilní katastr, něco, co mělo zůstat. Takže každý ten pozemek se už využíval dlouhodobě jenom jedním způsobem a nestěhovaly se ty biotopy v krajině, což zase omezilo diverzitu. Tak to teda nebylo závěrečné slovo, možná ty bys měl asi říct závěrečné. Ne, tak závěrečné slovo ještě nepadne určitě, protože teď nás čeká vlastně všeobecná debata, která může být jako ještě zajímavější, protože jak si na rozdíl od těchhle vlastně připraveného jízdního řádu teďka jako můžete vlastně položit libovolnou otázku tady našim panelistům a můžeme se do toho pustit jako i podrobněji a tím, že to bude nečekaný, tak to může jako být o to zajímavější. Já jenom ještě na závěr tady k tomu, co teď bylo řečeno, ano, ten katastr skutečně jako je stabilní až do dneška. Do dneška ty, když někdo vlastní té pozemky, tak to, tam kontinuita skutečně je. Ještě do toho vstoupila pak ve 20. 30. letech vlastně první kolektivizace, která potom obrovsky, že jo, se rozjela v letech 40. a 50. ale je to už meziválečná záležitost, takže když se podíváte na letecké snímky, ty nejstarší z 20. let, 20. století a dnešní, tak okamžitě vám dojde, jak vlastně ta mozaikovitost utrpěla, to jest, jak se zvětšilo vlastně krajinné zrno. Já si myslím, že tady vlastně narážíme celou dobu na jedno téma, který je zase až filozofický. Co je vlastně v téhle naší krajině původní, jestliže se všechno tak rychle mění? Má smysl třeba nějaká renaturalizace krajiny, jo, vlastně návrat k nějakým minulým období, minulým vzorům, které bychom třeba v té krajině chtěli resuscitovat a nějak je tady vlastně už řízeně znovu jako navracet. Potom zase padne otázka, ano, ale tak jaká doba teda by to měla být? Jo? Je to takový prostě vlastně zvláštní druh uvažování, který tady tohle požaduje, to navracení do nějakých původních stavů, protože vidíme, že vlastně ty stavy se neustále vlastně mění, všechno je to proces, všechno je to vývoj. Takže to je možná takové jenom ponouknutí k té vlastně všeobecné diskuzi úplně na závěr téhle části a máme furt ještě skutečně ne snad 3/4 hodiny podle plánovaného času, ale 40 minut řekněme, takže jako prostoru je dost, takže já poprosím vás, případně já si tady otevřu notebook a budu sledovat třeba dotazy, které přicházejí online a i těm můžeme samozřejmě a rádi dáme prostor. Takže já ještě děkuju znovu panelistům, ještě nebudeme tleskat, protože ten potlesk bude i pro vás potom na závěr. Takže prosím, libovolné dotazy, klidně i třeba mimo ta dílčí témata, které tady zazněla. Bavíme se o krajině, bavíme se o dávné minulosti. Prosím, prosím odvážné tazatele. Ano, prosím. Počkejte si na mikrofon s dovolením, protože aby to slyšeli i lidi mimo tenhle sál. Děkuju. Já se zeptám, to je možná docela jako povrchní otázka, když teď jsme slyšeli vlastně o změnách těch krajinných prvků, co se odehrávají na mnohem větší škále, jako jsou třeba lesy, jako potom vlastně kde, jak byly třeba byla rozložená refugia.
Moje otázka je, jestli v době antropocénu hraje nějakou roli nějaká jako materiálová proměna toho způsobená člověkem. To znamená, jestli v krajině nebo v té geosféře jako ubývají zdroje, které jsou zakonzervovány v nějakých materiálech, jako třeba lidských konstrukcí, protože my ten povrch minimálně jako geomorfologicky přeměňujeme poměrně jako masivním způsobem a vytváříme nějaké materiály, které dneska jako nejsou přirozené nebo nebyly tu dřív, tak jestli právě teď nechybí té krajině nějaké zdroje, aby třeba se ty ekosystémy stabilizovaly, nebo aby se vůbec jako mohla ještě vytvořit nějaká jako nebo vůbec jako dojít k nějaké renaturalizaci té krajiny. Nevím, jestli to jako... Jestli skutečně ty proměny, tak jak je popisujete, jestli jsou natolik hluboké, že vlastně už jsme v jiném jakoby stavu z hlediska těch tvrdě materiálních základů, jako jsou substráty, jako je jejich kvalita, jo. To znamená obsahy živin. Myslím, že dost relevantní otázka na místě. Já prosím Jiřího Macháčka. No to třeba tohle zrovna hodně souvisí v těch počátcích, řekněme, toho vývoje toho lidstva, nebo respektive po té neolitizaci, třeba s otázkou právě hnojení a zlepšování té půdy jako takové, protože ono se to opravdu velmi intenzivně teď diskutuje. Tam myslím si, že Dáša Dresler archeologického ústavu z Prahy teďka publikoval nějakou studii, kde právě podle izotopu, myslím, dusíku, že dokázovali, že lidé u nás třeba hnojili tu půdu už strašně brzo, vlastně už skoro od toho neolitu. A my teď přemýšlíme, ale jakým způsobem, jo? Protože jako tím, že by převážili nějaký chlévský hnůj na pole, to je vlastně nepřipadá do úvahy, protože oni ty chlévy jako v té době ještě neměli, takže se spíš přemýšlí o tom, že jak ta sídla putovala tou krajinou, takže vlastně nabohocovala tu půdu jenom tou přítomností toho člověka vlastně na tom místě. A teď v rámci jakéhosi toho cyklu prostě ten člověk taky produkuje a to zvířata, je ten jeho život, něco, co vlastně obohacuje tu půdu a nějakým způsobem to tam, co vlastně si z té půdy vezme, tak tam vrací. Že jo? A to je na úrovni toho zemědělství. No a potom je ta otázka té postupné jaksi industrializace, když bych to řekl, a tedy v úvozovkách, anebo možná ne, protože ona jako probíhá už velmi jako časně. Jo? To máme, my třeba už víme třeba za Keltu, že v mladší době železné, to už jsou jako poměrně rozsáhlá třeba důlní díla. A jenom dám takový příklad, to kolegové z Francie, oni dělali takový výzkum, se snažili zjistit, bohatí Pařížané jezdili kamsi do Massif Central na pstruhy, do té nejčistší krajiny jako francouzské, kde a teď to tam lovili a pak někdo si nechal udělat rozbor toho pstruha a zjistili, že má játra plný olova, jo, úplně, ale že to byl praktický jed, ten pstruh, jo. A pak zjistili, že oni jsou v potocích, kde je odpad ze staré keltské těžby stříbra, která tam probíhala, ale před prostě 2000 lety. Jo? Takže ty ekologické zátěže v té krajině vznikají strašně dlouhodobě a jsou někdy překvapivé. Jo? Takže v tom ohledu ten člověk velmi brzo to začal tu krajinu zatěžovat. Můžu k tomu úplně stručně, tak to, co se změnilo, tak dřív člověk ty živiny v krajině přesouval. Ale obrovská změna, když jsme začali základní živiny průmyslově vyrábět, ty limitující fosfor, dusík, a to jsem si přečetl na stránkách posledního vesmíru, takže jako rozhodně dobrý zdroj informací je, kdy takovým zásadním krokem, tím posledním, nebo jedním z posledních v zemědělství, tak je vlastně metoda fixace vzdušného dusíku, takzvaná Haber-Boschův postup nebo syntéza, kdy se uvádí, že až 80% dusíku v našich tělech je tady z této syntézy a kdyby nebyla vynalezena, tak by dneska bylo na planetě o polovinu méně lidí. Jo? Čili přesouváme, ale začali jsme prostě produkovat prvky, které do geosféry vlastně prostě uměle dodáváme v obrovské množství.
Ano, díky té Haber-Boschově syntéze je dnes v biosféře na celé planetě vlastně nejvíc dusíku za celou geologickou historii, protože ho skutečně fixujeme pod velkým tlakem a teplotou uměle ze vzduchu a to převažuje dalece nad těmi přírodními toky. Jaký tohle má vlastně vliv, právě tahle eutrofizace dusíkem na ekosystémy? Se zeptám třeba Milana, potom Lucky. To je samozřejmě otázka obrovská, ale míří tam, jaksi k té otázce, která padla. Ano, třeba v té době předindustriální, tak víme, že ekosystémy byly hodně limitované živinami. Jo, a když si člověk čte třeba starou literaturu, která byla publikovaná u nás nějakou tou společností pro zvelebení orby, která vznikla na konci 18. století, tak oni hledali možnosti, jak vyprodukovat víc, jo, v zemědělství, nebo jak by ty travinné ekosystémy produkovaly víc biomasy. No a postupně teda se začalo zavádět hnojení, které se napřed, že těžila se minerální hnojiva třeba v nějakých jeskyních, nebo se dováželo guano, že jo, z jiných kontinentů a postupně se ty živiny, fosfor a dusík do ekosystému dostali. No a v současné době je to velký problém, protože v naší krajině se přestalo hospodařit. Máme sice dobytek, ale ten dobytek je často chovaný ve velkochovech, ve stájích a není v krajině, takže ho máme sice nadbytek, ale tam, kde bychom ho potřebovali pro udržování krajiny, tak tam není. A tím pádem třeba v travinných ekosystémech ty živiny zůstávají. Zůstávají i v lesích, protože tam se už 250 let u nás nepase. No a v důsledku toho se začínají šířit různé konkurenčně silné druhy rostlin, což je velký problém pro biodiverzitu, protože je mezi naší florou jenom relativně málo druhů, které dokáží to velké množství živin využít. A když se tam ty druhy dostanou, tak v určitém typu biotopu je jeden druh, který začne ty živiny využívat, roste, vytvoří, roste do výšky, vytvoří velkou biomasu a tím vytlačuje z toho ekosystému ostatní druhy rostlin. Takže to vidíme, že když se přestane někde sít vlhká louka, tak se tam šíří kopřiva nebo chrastice rákosovita, když se přestane sít mezofilní louka, tak se tam šíří ovsík a suchá louka, tak se tam šíří třeba třtina křovištní. Jo, to jsou všechno druhy, které využívají ten nadbytek živin a je to dost velký problém pro biodiverzitu, protože mizí ty vzácnější, konkurenčně slabší druhy rostlin. A to teda jako botanik mluvím o rostlinách, ale zase nemůžeme zapomínat, že na určité druhy rostlin jsou vázány určité druhy hmyzu a dalších bezobratlých, takže to ovlivňuje celou biodiverzitu. Já bych asi k tomu už spíš jenom doplnila, že některé tyhle jevy vlastně můžeme na první pohled vidět. Ono s tou přeměnou krajiny na zemědělskou souvisí i obrovské přesuny materiálů, míním teď řekama. Takže ku příkladu nivy jsou opravdu produktem toho zemědělství takovým druhotným, protože když je ta krajina odlesněná, tak mnohem více podléhá erozi a s tím materiálem, který splachuje řeka, se tedy šíří nejen ta půda spláchlá z polí, ale taky ty živiny. Takže vlastně nivy, které dneska vidíme kolem řek a které nejsou spásané, protože to není pro nikoho výhodné, tak jsou takovým jaksi hmatatelným a okamžitým dokladem toho přebytku dusíku v krajině. Že jo? Tam máme skutečně nakumulovanou jednak ten substrát, tu hlínu spláchlou z okolní krajiny, ale ještě i ty živiny, takže ty dvoumetrové kopřivy a případně další invazní rostliny, to je něco, co nepřehlédne skutečně nikdo. Tady jenom vlastně připomenu, co řekl Jiří Macháček, že už v době bronzové vlastně pozorujeme první doklady těch erozí z odlesněné krajiny a ukládání v nivách. To skutečně tady zase jako vždycky nic není nového tady, ale jenom to má takový schodovitě často akcelerující průběh. Jo, je to ta doba bronzová, první vrchol, potom je to začátek vrcholného středověku, kdy došlo
ke kolonizaci podhorských oblastí, kde je velká sklonitost svahu a tím pádem ta eroze běží jako účinněji a končí to zase dole v úvalech, říčních, v nivách. No a pak je to zavádění okopanin těch brambor a řepy v 18. a 19. století, kdy zase je to dáno tím jednak obděláním nových ploch, které předtím nebyly využitelné, a jednak tím způsobem pěstování těch okopanin. A jenom úplně k té otázce, vlastně, která mířila na antropocen, taky si myslím, že tohle je ten nejdůležitější vlastně i globálně působící faktor, který tady hraje roli, to je to plošné hnojení, změna půd, jo, vlastně samotné struktury těch půd a vůbec fyzikálních i vlastností, které pak s tím souvisejí nepřímo i s těmi živinami a podobně. No a pak tady máme i typický třeba antropocénní ekosystém, kterým je město, že jo, víme, že dnes už vlastně naprostá většina obyvatel planety žije ve městech, takže město je zase další vlastně typicky antropocénní hyperobjekt, kde vlastně ty městské substráty, ty množství toxických látek, hlavně těžkých kovů, herbicidů, ty betonové plochy, jo, asfaltový, tak samozřejmě tvoří úplně nový biotop pro novou divočinu, která vlastně, to už je nová příroda, opravdu čistě antropocénní, která se skládá ze všelijakých jako trosek původních ekosystémů, z těch invazních druhů, který se dostávají do nových interakcí, a zase je to zdrojem pak třeba vývoje i vlastně té okolní zemědělské krajiny, i když město je proti zemědělským krajinám z těchto důvodů, o kterých byla řeč, vlastně často bohatší, než jsou ty samotné vlastně krajiny v okolí. Takže to je jenom, než dáme slovo za chvilku, tak ještě chce doplnit Michal Horsa. Já bych to uzavřel, protože jsme tady se bavili o tom, jako co predikuje míru biologických invazí, tak je to právě množství živin a disturbance. A to je to, co prostě obrovsky vzrostlo, tak proto dneska prostě přichází, a s tím, že převážíme zboží, tak proto se uchytává tolik druhů nových organismů, protože prostě krajina je přehnojená, je velmi narušovaná. A spíš frekvence těch disturbancí, než vlastně množství přesunutý hmoty třeba. A ještě vlastně jedna věc, že jako biodiverzita je takový pojem, který je dobré jako často rozebrat, co tím vlastně myslíme. Někdy se tím myslí počet druhů a ten samotný počet druhů není úplně nejlepším odrazem toho, jako jak ta příroda je pěkná nebo zachovalá, protože prostě i z těchto důvodů, že města jsou obrovsky druhově bohatá, ale velký počet těch druhů tam nepatří. Já jenom ještě chci vzkázat vám, kdo jste na vzdáleně připojený online, že registrujeme vaše dotazy a za chvilku jim dáme prostor. Ale teď tady máme ještě jeden dotaz z pléna, prosím. Jestli můžu na pana Macháčka. Já si představuju, možná fantazíruju, že ty pavlověnci, že to byly takový docela jako frajeři, kteří, že to byla jakási možná elita, která, že to nebyla zkrátka celá populace, která dokázala to mamuta nějak udolat, a že možná to dělali na nějakým tom brodu, kde ty mamuti plavali přes ty velké řeky, třeba mu i připlavili na nějakých monoxilech, mu vypíchli oči, já nevím, že jo, ale já spíš o tom mluvím z toho důvodu, že si myslím, že oni, ten dálkový obchod už tehdy existoval, a oni třeba možná z toho zousušili úděly a třeba s ním obchodovali. Že zkrátka možná je podceňujeme. Jo? A určitě teda ještě Michalovi, že jak jsme měli před časem nějakou diskuzi, tak já si myslím, že opravdu třeba příklad Austrálie, kde k tomu zhroucení ty megafauny došlo opravdu jako jak naschvál těsně po tom, co se tam objevily někdy před 40 tisíci lety ty první teda přišedší. Takže myslím si, že samozřejmě nemyslím si, že by díky klimatickým změnám tady ta vegetace vypadala pořád jako stepně, jo, nebo nějaká savana, kdyby teda jako nedošlo k tomu začátku neolitu, ale teda postglaciálu. Ale že zkrátka myslím si, že ten vliv toho člověka a ty
důkazy se, myslím si, pořád jako stupňují nebo množí a křížovým způsobem se doplňují, že zkrátka ten vliv asi musel být podstatný. A možná ještě k tomu teda začátku zemědělství. Já si myslím, že oni si museli velice snadno všimnout, že když teda někde ta kráva uložila exkrement, takže okolo něj to začne obrůstat jako bylinama, jako zrychleně, tak proč by třeba neuzavřeli do nějakého oborohu, kde zrovna polařili, tak prostě na chvilku to stádo, a takže si to pohnojili, spásli ty podsklizňové zbytky. Jo, a možná ještě poslední, když už teď mám ten mikrofon, poslední věc, že myslím si, že možná i třeba na vývoj černozemí mohly ta velká megafauna mít nějaký vliv, protože zkrátka těch exkrementů časem se tam hromadilo obrovské množství a koprofágní třeba hmyz zatahoval obrovské množství toho materiálu pod zem a zkrátka, že tohle mělo vliv na vývoj těch půd. Jo, děkujeme. Těch dotazů je víc naraz, nicméně všechny asi směřují k podobnému a zřejmě teda k Jiřímu Macháčkovi hlavně. Tak vývoj černozemí a humusu, k tomu já bych se moc nevyjadřil, to je fakt extrémně komplikovaný téma. Ono se říká, že vlastně když sem přišli lidé, takže to bylo tak v polovině té pedogeneze, jako až oni tomu přispěli, ale možná ty lidi, ale nerozjeli to, to je opravdu velmi komplikované téma. Ale já bych se možná vyjádřil k tomu hnojení v tom neolitu. Já na to nejsem expert, teda ani na ty mamuty, to já se zabývám trošičku pozdějšími obdobími, ale přesto, co já vím, aspoň z literatury, tak právě oni, jak teď analyzovali ty zachovaná semena těch kulturních rostlin, tak oni podle právě obsahu těch živin a těch dusíků v tom, jak se vylučují, že by to bylo jako jenom přirozeným jako jaksi spásáním, respektive aktivitou těch domácích zvířat na nějaké dané ploše. Jo? Ale to jsou vlastně určité výpočty, které spíš jaksi nasvědčují, jaké musí druhu záměrného hnojení, ale my nevíme, jakým způsobem to vůbec mohlo probíhat. No a potom, co se týče teda těch lovců mamutů, abych tak řekl, že, no tak to je jako obrovský fenomén. Já vždycky říkám, že my jako jsme neměli tady mnoho vrcholů dějinných na tomto území, ale jeden z těch opravdu vysokých, velikých byl právě ten Pavlovien, kdy tam to údolí pod tou Pálavou, já si mu říkám, že to bylo Silicon Valley tehdejšího světa. Ono to totiž nesouvisí jenom s tím lovem těch mamutů, ale tam proběhlo obrovské množství významných jako objevů. Tam třeba poprvé na světě doložen textil, jako jo, je tam poprvé doloženo vypalování keramiky, je tam poprvé doložena třeba broušení kamenné industrie. Jo. Ten fór je v tom, že to lidstvo tak většinu těch věcí zapomnělo. Jo, zase, jo. A tam ty lidi opravdu, oni měli dálkové kontakty, my to víme třeba podle surovin na výrobu těch kamenných nástrojů, ty jsou už tam někde z jižního Polska, že tam buď to putovali lidé nebo ty suroviny, ale obchod v pravém slova smyslu v té době jako nelze předpokládat. Jo, tam lze spíš předpokládat to, že se ty lidé v daný okamžik, který byl právě dán třeba tahem té zvěře, že jo, se sešli na tom daném místě a to místo totiž mělo i nějaký takový, jak si řekl bych, transcendentální možná i charakter. Já vždycky říkám i studentům, a mě to říkal právě docent Oliva, se vždycky na to podívám. Když se podíváte na tu Pálavu takhle z dálky, jo, tak ono to vypadá jak hřbet mamuta. Jo, fakticky. A ta Pálava je vidět ze strašné zdálky, ono je z Vysočin vidět. Jo. To je prostě úplně dominantní objekt v té krajině a to ty lidi nějakým způsobem přitahovalo. A když tam navíc mohl být i nějaký právě takový ten bottleneck v té krajině, kde ti mamuti museli procházet mezi řekou a tou horou, abych tak řekl, tak to mohlo být jako výhodný pro ty kolektivní lovy a opravdu se tam mohly scházet ta populace z obrovského území pro ten daný okamžik toho lovu, sezonálního lovu těch mamutů.
Jinak podtržení vlastně tady té výjimečnosti těch graveckých lovců mamutů, jako uvědomme si vlastně, že v Africe třeba bez použití moderních pušek téměř nikdo nedokázal ulovit africký slony. To bylo opravdu extrémně výjimečný, vlastně řekněme skupiny elitních lovců třeba v jižní Africe mezi pygmeji, který tohle to uměli, ale jinak to neuměl jako vůbec nikdo. Byť teda to je docela atraktivní kořist. Ale jo, ještě Lucka, prosím, k tomu. Dneska dělám advokáta věcí, to bych ani neřekla, já bych zase se zastala trošku těch lidí, protože musíme si uvědomit stran toho velkého vymírání, že do toho ráje, který tady byl před tím posledním glaciálním maximem, čili tím obdobím mezi těma třeba 25 a 18 tisíci lety, tak tady byla takový ráj na zemi, běhalo tady plno těch velkých zvířat. A to počasí vlastně nebylo, nebo to klima nebylo tak strašné, ale to poslední glaciální maximum, to byl takový náraz, jaký vlastně během těch posledních 2 milionů let nepamatujeme. Žádný z těch glaciálů nebyl tak chladný jako tenhle. Jo, v podstatě i do té doby vlastně bylo relativně malé zalednění a ten ledovec se velice rychle vytvořil, ten kontinentální, během nějakých 500 let, takže jak si ta klimatická změna byla v skutku katastrofická, takže samozřejmě, že ta megafauna nevymřela hned a že to zase bylo, zase se dostáváme k tomu stejnému modelu, jak kdy některé ty populace byly izolované a podobně, ale k té zásadní jaksi redukci té fauny určitě muselo dojít v tom, nebo došlo, jsou proto už doklady dneska v tomhletom období. Že? Jako souhlas, že zase vztáhněme to ke dnešku. Ty klimatické změny oběma směry, to znamená oteplování i ochlazování tehdy ve vrcholné době ledové, což je poměrně dlouhé období, několik desítek tisíc let, to glaciální maximum, tak ty byly nepředstavitelně rychlé. Jo, všechno se to odehrávalo jaksi při nižších teplotách, ale ty rychlosti změn byly jako řádově rychlejší, než vlastně pozorujeme dnes, takže to byly skutečně jako obrovské vlastně efekty, které to muselo mít. Ještě teda k téhle otázce poslední odpověď od Michala Horsáka. Bych taky rád doplnil i tady, co tu zaznělo, že jasně, lidi určitě prostě jako způsobili spoustu extinkcí, ať už teda jako od začátku do konce, nebo dobytí těch jako stresovaných populací v nějakém refugiu, že jo, ostrovní extinkce, ty jsou doložené jednoznačně na těch kontinentech zase jak jde. Ale jenom bych prostě jako chtěl říct, že mamut je možná ten nejhorší příklad k tomu, že lidi prostě něco vyhubili, protože zrovna na toho srstnatého mamuta jsou nejlepší fosilní doklady perfektně datované přes celou Eurázii. A jako kontrakce a rozšiřování té populace i fragmentace prostě úplně perfektně koreluje se změnami klimatu za posledních 35 tisíc let. A vy jste to vlastně říkal, jak naraz se ukazuje, že po LGM, po posledním glaciálním maximum, přichází nějaká jiná linie, protože to rychlé ochlazení na konci glaciálu ty mamuty rozdrobilo. Oni vlastně odchází z Evropy, pak se tam zase zpátky vrací, pak se zase zatahujou a možná bez člověka by asi přežívali někde ve východní Sibiři, tam by jako byly nějaké populace, které by potom, až zase přijde doba ledová, tak sem k nám přišly kolem Brna, to už se nestane, ale jako výrazné změny té populace to mamuta dělalo klima, nesporně. No, takže jsou lepší příklady. No rozhodně, nepochybně ten mamut, nebo vůbec všechna ta megafauna v Eurázii měla obrovsky hluboké zázemí, jakoby, jo, válečnou terminologií. Pokud tady někde prostě výjimečné, že jo, místa, jako byl Pavlov v době gravecké, jako na ty populace měly vliv, tak pořád je tady celá Eurázie, kde mohli přežívat a taky, že přežívali, že jo, a mohli se zase teda navracet. I ty klimatické změny, i ten lidský tlak a nakonec poslední mamuti vyhynuli, kdo to nevíte, budete se divit, v době, kdy už v Egyptě stály pyramidy, že jo, před 3,5 tisíci lety vlastně ještě přežívali mamuti na východní Sibiři a pak teda vymřeli a člověk v tom prsty nemá, tehdy tam nebyli lovci, který by je lovili, vymřeli tak nějak sami. Poslední Wrangelův ostrov a dlouho se myslelo, že taky je tam vyhubili lidi, ale poslední doklady jsou, že mamut dřív, až potom přišli lidi. Ona, ta populace byla malá, stresovaná. Já jenom úplně
na závěr k tomhle tématu, jenom takový jako památník těch mamutů. Ono, my tady mluvíme o Pavlovi, ale mamutí kosti jsou i tady v Brně. A teďka poslední výzkumy, které našli, byly na ulici Vídeňské, tam, jak teďka stojí ty nové domy postavené naproti nemocnici svaté Anny, a tam ty mamutí kosti jsou asi tak 30 cm pod chodníkem. Tedy když půjdete po chodníku na ulici Vídeňská, tak si vzpomeňte na mamuty, protože je máte těsně pod sebou. Děkujem. A přesuneme se teď s dovolením teda do online prostoru. Tady máme vlastně dva vysoce relevantní dotazy k tomu vlastně k tématům, která tady zazněla, tak já v pořadí, jak přišli, tak je tady budu reprodukovat jménem tazatelů. První tazatel Vilém Jurek se ptá na konkrétní lokality Pouzdranskou step a stepní stráně u Komořán, Kamenný vrch v Brně a podobně, tedy to jsou příklady. A dotaz zní, je možné říct, že tu byl v minulosti les, nebo se jedná o bezlesí trvalé? Můžete se vyjádřit právě k těmhle konkrétním svahovým stepním lokalitám? To se dost těžko dá říct, že na určité konkrétní lokalitě byl les. Jako, ta vědecká data pochází třeba z pilové analýzy, kde ten pil létá po krajině a můžeme říct, že ta krajina byla třeba zalesněná v určitém období ve středním holocénu třeba z 80%, což modely pro Jižní Moravu ukazují. Ale kde to přesně bylo, to se dá říct poměrně obtížně. Na druhé straně, kde jinde by to bylo, než na jižně orientovaných svazích, kde i dneska ta step je. Takže pokud jde třeba o Pouzdranskou step, tak se domnívám, že na těch svazích, které jsou vypuklé a jsou tak vysunuté k té řece, tak tam pravděpodobně ta step byla pořád. Svědčí proto výskyty spousty druhů stepních rostlin. To taky nemůžeme přehlížet, že tam najednou je obrovská diverzita, spousta druhů rostlin, které jsou vázány na stepy a možná by se tam nedostali, kdyby ta lokalita vznikla před jenom pár stovkami let. Jo. Když si srovnáme jenom třeba Jižní Moravu a Českomoravskou vrchovinu, tak Českomoravská vrchovina byla odlesněná během středověké kolonizace. A podívejte se, jak bohaté jsou trávníky na Českomoravské vrchovině, čili relativně chudé, a jak jsou bohaté na Jižní Moravě. A to nejen kolik je tam druhů, ale že na té Jižní Moravě je hodně druhů, které jsou jako stepní, které do té oblasti patří. Nejsou to žádní generalisti, které mají široké areály, čili já si myslím, pokud jde o třeba Pouzdranskou step nebo jiné jižně orientované svahy na Jižní Moravě, ať už na vápenci Pavlovských vrchů nebo na různých Flišových svazích nebo Sprašových svazích, tak tam to bezlesí pravděpodobně přežívalo vždycky. A nevypovědělo by o těch konkrétních místech něco třeba půdy na těch lokalitách, případně půdní sedimenty na úpatích svahu? Nedalo by se to odhadnout třeba podle kvality? Já vím, že třeba jednou mě už před delším časem zaujala informace poznatek z Rané, čili z hory ve východním českém Středohoří, kde byla v nějaké puklině v tom vulkanickém podloží nalezena vlastně černozem z emského období, to znamená z minulého interglaciálu. To mě opravdu šokovalo, protože skutečně to je dobrým důkazem toho, že v minulém interglaciálu, jak jsme se o tom bavili, byť bylo teplej, vlhčej, člověk nepůsobil v té krajině, tak na jižním svahu kopce Rané vlastně bylo pravděpodobně bezlesí. Ona by se tam jinak ta černozem neudržela, kdyby zarostla nějakou dobu a ne úplně vlastně dlouhou lesem. Takže neřeknou třeba něco tyhle data? Třeba kolega Honza Roleček, který tady dneska měl být, ale onemocněl, tak má v současné době projekt, kde objíždějí různé stepní lokality, nejen u nás, ale i v Rumunsku, na Ukrajině, v Maďarsku, a kopou tam profily v té půdě a hledají tam, jestli jsou tam uhlíky dřevin.
Jo, a na základě toho se dá dost dobře zrekonstruovat, jestli to konkrétní místo bylo lesnaté nebo bezlesé. A samozřejmě, když jsou tam uhlíky dřevin, jako je třeba dub nebo bříza, tak ty dřeviny mohly růst někde kolem, ale dá se předpokládat, že tam byl rozvolněný les se světlinami, na kterých ty stepní druhy byly. Takže takhle se to dá zkoumat a možná se to dá zkoumat pomocí ulic měkýšů, že jo? Tak konečně nějaké moje téma taky. Já už jsem se zmiňovala o tom, že šneci dovedou ukázat krajinný detail a tohle je přesně ten případ. Jsou krajiny, kde skutečně ty otevřené plochy jsou jenom v nějakých malých mozaikách, na skalních stepích nebo podobně, ale protože ulita šneka se zachovává obvykle na tom místě, kde ten šnek dřív žil, a protože jsou šneci vázaní úzce pouze na les a naopak úzce pouze na otevřené prostředí, tak z toho společenstva těch šneků můžeme docela dobře poznat, jak to prostředí vypadalo. A samozřejmě musíme mít trošku štěstí, abychom našli nějakou takovou vhodnou lokalitu. U příkladu na Pálavě je takové místo, kde máme skutečně doloženou kontinuitu toho otevřeného prostředí. Je taková štěrbina, do které napadaly ty sedimenty, a víme tedy jistě, že v tom konkrétním místě, neříkám, že na celé Pálavě, ale v tom konkrétním místě byl teda v poledové době vždycky bylo otevřené prostředí. Jo, ještě Michalovi dáme slovo. Tomu jako doplnil takový jako obecný postřeh, že jako rekonstrukce daného místa na požádání je složitá, protože k tomu je potřeba, aby se tam zachovávaly nějaká stopa z minulosti, což jsou typicky zbytky organismů nebo nějaký třeba geochemický signál, což prostě se neděje všude. Jo? To je jako možná dobrý zmínit, že to jsou relativně vzácné situace, kde je záznam nějak hluboko do minulosti a ještě souvislý přes nějakých významných mezer a tak podobně, takže jako je to relativně vzácné, ale na úrovni jako konkrétní krajiny takové místa většinou najdeme, jak pro které proxy a pak můžeme prostě jako použít pro tu rekonstrukci, a většinou tak trošku extrapolujeme, předpokládáme, že to probíhalo podobně i v okolí, ale nutně nemuselo. A tady k té stepní otázce té Jižní Moravy ještě mě taky napadá, že vlastně někdy nám o tom přežívání těch stepních lokalit řeknou něco paradoxně lesní společenstva, protože na Pálavě zrovna lesní společenstva těch měkýšů jsou, ale asi jiných bezobratných, akorát tady k tomu máme i ty fosilní data, tak jsou silně nedosycená. Tam prostě, když dneska jdete do lesa, který vypadá poměrně jako dobře, nechci říct pralesně, ale je to docela hezký les, tak naraz tam chybí úplně běžné lesní druhy, které už tady kolem Brna v Moravském krasu jsou, a zase z toho fosilního záznamu víme, že některé se tam začátkem holocénu dostaly, ale potom, když přišli ty první neolitici, zemědělci, tak vlastně postup lesa zastavili, některé z těch lesních druhů úplně vyhynuli, což ukazuje, že prostě jako tam vlastně jako po zbytek toho holocénu toho lesa asi bylo hodně málo. A ty lesy, co jsou tam dneska, tak jsou novodobé, a ještě tam vidíme třeba i takové druhy, které jsou spíš v jiných územích křoviné, čili ta paměť prostě té krajiny tam jako docela dobře funguje. Jinak tady vidíme při kroužení kolem téhle otázky, jak vlastně funguje paleoekologie, včetně teda té archeologické stránky věci, že vlastně my pracujeme, vlastně bohužel, nejsme tomu rádi, ale jinak to nejde opravdu s bodovými daty. Jo? Takže nemáme, my často jenom extrapolujeme podle těch bodových dat, která jsou navíc velmi vzácná, jo? Takže to je opravdu problém těch našich dat, proto se třeba tak strašně těžko usoustažňuje třeba minulej vývoj k vývoji v historickém období, kdy nám ta historická evidence, natož pak nějaká instrumentální měření, třeba vývoje teplot pomocí teploměrů nebo dokonce dneska z družic, že jo, to víme dokonale, ale porovnáváme to s bodovými a vzácnými typicky daty z minulosti, a to jako jde jenom velmi těžko. Takže tohle je takový metodologický problém zásadní, s kterým my neustále vlastně žijeme a neustále se s tím pereme, a není to řešitelný.
Tak to jenom tak metodologicky. A teď teda přijdeme, máme, přibyl nám jeden dotaz, takže zbývají dva dotazy tady jako online, ale nechci vám tady co přítomným zase brát slovo, takže já si dovolím ještě teda jeden online dotaz a potom, než se dostaneme k třetímu, tak ještě budou dotazy na vás. Tady vlastně ten je velmi zase specifický a k tomu, co tady už zaznělo, totiž k vypalování. Otázka je, myslím, že jasně položená a bude na ní jasná odpověď a zní, je vypalování dnes již uzákoněno jako legální management maloplošných chráněných území? Někdo sice nás tady není přes legislativu, ale asi víme od kolegů, takže kdo chce odpovědět, Milan Chytrý. Tady vidím ochranáře, že tady jsou, ale pokud vím, tak loni to bylo povoleno pro ochranu přírody. To znamená, jestliže ochrana přírody nahlásí hasičskému sboru, že bude vypalovat, tak může vypalovat pro ochranářské účely tam, kde je to zdůvodněno nějakým způsobem. A byly dělány experimenty, my jsme na jaře se byli podívat kolegové ochranáři, kteří dělají management na Jižní Moravě, tak nás vzali třeba na Dunajovické kopce, kde experimentálně vypálili část té stepy a bylo nádherně vidět, jak krásně tamto stepní společenstvo obrůstá, jak je takové svěží, druhově bohaté, nemá stařinu, takže to vypalování si myslím, že je jako dobrý management pro travina nebo vřesovištní společenstva. Předtím se dělaly ještě velké pokusy v Brdech ve vojenském prostoru, kde jsou obrovská vřesoviště a tam ještě předtím, než se to uzákonilo, tak měli ochranáři dohodu s hasičskými sbory, že tam dělali cvičení, tak tam se to vyzkoušelo a když to dobře dopadlo, tak se toho nějak tak ti, kteří za to jsou zodpovědní, přestali bát a bylo to povoleno používat v ochraně přírody. Tohle vlastně prošťouchnul hlavně Ondřej Sedláček, který tomu ohni hodně fandí a vyjadřoval se teď k těm požárům v Českém Švýcarsku. A je entomolog, takže on to používá jako nástroj hlavně k ochraně hmyzu, ale prospívá to i rostlinám. Já se chci zeptat, fungují tady tyhle ty vyhlášky a tyhle výjimky i pro lesní pozemky? Já mám pocit, že ne, že se to týká jen nelesních vlastně, že pozemků toho. Tady Martin Škorpík jako ochranář kroutí hlavou, že ne. No. Myslím, tam to ještě nějakou dobu potrvá, ale jako mělo by to taky nastat, protože my skutečně jako paleoekologové a environmentální archeologové vidíme, že jako požáry v lesích tady vlastně fungovaly nepřetržitě po celý holocen, byť neznáme tu bezprostřední příčinu, kdo škrtnul tou sirkou, jestli to byl člověk anebo nějaký blesk, jo. Ale to není až tak podstatný, ale ty požáry skutečně. Ano, nevěřilo se tomu, ale dneska už věříme, že i ve střední Evropě vlastně máme požárový klimax. Poprvé se to podařilo doložit vlastně, jak zmínil Milan Chytrý, na tom Dokesku, kolem Máchova jezera, v těch klimaxových, jak už dnes víme, vlastně požárově klimaxových borech, ale od té doby vlastně, to je za posledních 10 let, se nahromadila evidence, že ty požáry lesních, a především lesních, to je logický, tam je nejvíc toho paliva, tak lesních ekosystémů vlastně byly i tady u nás běžný. Tak, takže tolik teda tahle otázka a teď zase dáme prostor tady přítomným, prosím. Já bych se k tomu chtěla jenom zeptat, k tomu vypalování a požárům, jak na to vlastně reagují šneci, protože si dovedu představit, že ostatní zvířata utečou, odletí, schovají se, rostliny se obnoví, že jo, nějakým způsobem, ale ti šneci mají velmi malou šanci to nějak ustát. Děkuji za otázku, to je výborný. My poslední dobou trávíme skoro každý jaro na Balkáně,
kde se vypaluje běžně, tam jaksi taky ten management drobných pastvin, různých mezí a podobně spočívá v tom, že na jaře někdo škrtne tou sirkou a spálí tu stařinu. A protože my jsme tam sbírali obvykle ty velké šneky, jako jsou hlemíždi nebo páskovky, tak jsme často po těch spáleništích chodili. No a tihleti velcí šneci se prostě na zimu zahrabou, udělají takové víčko. A pokud nejste úplně v centru toho spáleniště, kde skutečně ten oheň byl nejsilnější, tak ten požár krásně přežijí. My jsme to ještě nepublikovali, já jsem říkala, to by byl krásný článek, jako šneci v plamenech, že jo? Ale opravdu máme přímo empiricky doloženo, že teda ti velcí šneci tohle to běžně přežijí a o malých ani nemluvě ve Středomoří. Tohle můžeme vidět na každém kroku, tam hoří často a ti šneci bez problému ten požár přežijí. A není to tím, že na tom jaře ještě jako ty šneci se neprobudili, jsou furt zalezlí, kdyby se to zapálilo v létě nebo tam vypuk požár, tak si neumím představit, že by jim to neuškodilo. Dokonce i tuhle zkušenost jsme měli, jsme jednou jeli na ostrov Havar, tak jsme se tam dostali zrovna v době požáru a vlastně nám to znemožnilo práci, takže jsme tam museli další rok jet znovu a navštívili jsme přímo ta místa, kde minulý rok hořelo, byly to prostě také skální úseky a šneci vesele lezli, byli prostě zalezli v těch štěrbinách ve skalách a tam prostě jim stačí opravdu mikroprostor a dokáží zalézat poměrně hluboko. Takže tak třeba cítí ten kouř a už vědí, aha, někde požár, leči zalezu, jo? To je klidně možný, když víme, co, jak umějí komunikovat rostliny mezi sebou, že jo? Díky těm popularizačním knihám, co teď na to vyšly, no tak proč ne šneci, že jo? Jo, Michal ještě. Trošku zkomplikoval tím, že určitě záleží jak kde, jo, na tom substrátu, takže jestli to bude jako na nějakém hodně členitém substrátu, kde část té populace je schovaná, tak to asi přežijou. Určitě v ekosystémech, kde třeba jako tohle funguje dlouhodobě a šneci tam jsou, tak jasný, že už je to vyředilo, nebo naopak jako jsou adaptovaní. A druhá věc je, že ti malí zase u nás prochází každou zimu v podstatě takovou výraznou redukcí, takže to by musel být tak masivní požár, který by prostě zahubil úplně všechno. A tím, že jsou to hermafroditi, tak stačí, aby jeden šnek přečkal někde úplně náhodou ten požár a nic se mu vlastně nestane té populaci z dlouhodobého hlediska. Čili jako, no, asi v pohodě. Ono taky jak kde a jak, protože není požár jako požár. Samozřejmě jsou velmi různé druhy požárů a ty můžou mít úplně různé efekty, samozřejmě. No v přírodě prostě není nic jednoduchého a jasného. A vlastně já se obávám, že se nám čas už nachýlil i pro celou vlastně tuhle akci, takže máme tady jeden závěrečný dotaz, který je krásně takový uzavírací, takže ještě bych dal prostor vám na jeden spíš krátký dotaz, jestli máte. Ano, prosím. Tamhle vidím vzadu, se omlouvám, ale už fakt asi jenom jeden. Děkuji, dotaz bude krátký, vrátím se k lesu a dovolím si připomenout doktora Vojena Loška, který jednoznačně už někdy před 25 lety se vyjadřoval ke stepním nebo polostepním společenství ve střední Evropě. Ano, to znamená, naboural, dejme tomu, nějaké učení profesora Zlatníka, že jo, který byl stoupencem jednoznačně lesů bez pardonu. Zkrátím to k vlastní otázce. Jsme svědky vlastně likvidace smrkových porostů. Ano, ale to je téma a na strukturu lesa úplně samostatný. Takže, ale málo se ví, jak je to vlastně v lužním lese. Ano. Vemte si perlu Jižní Moravy, Soutok, že jo, a Pomoraví. Ty lesy totiž tak vůbec nevypadaly. A já se obávám, nebo nemám ani ten poznatek, že my dost dobře nevíme, jak ty lužní lesy vypadaly. Víte, že veškerý luh nebo i niva, když řeknu, byly zvonány a jsou obilnicemi. Že jo? Když dneska se hovoří, že obilnice Jižní Morava se přesune vlivem klimatické změny na Českomoravskou vrchovinu. Jo. Takže otázka na samozřejmě doktora, profesora Chytrýho. Je nějaká představa, povědomí, jak vypadal před, já nevím,
To se nedovedu odhadnout, jestli neolitem nebo prostě před systematickým hospodařením v lese, lužní les, jeho skladba. Něco se ví, že to, co bylo jako pařezina, tak místní obyvatelé používali na palivo. Ale jak se tam dostalo to jádro? Ano, jilmy, duby, ale z jádra, jestli mě rozumíte. Čili je nějaká bližší představa o, dejme tomu, přirozeným nebo přírodě blízkým lužním lese? Děkuju. Já jenom děkuju za připomenutí tady Vojena Ložka, protože skutečně, kdyby byl Vojen Ložek naživu, tak by tady určitě seděl a bylo by to mnohem lepší všechno. Bohužel tomu tak není, ale jsou to témata vlastně, kterými on se zabýval celý život a vlastně nás jako učil. On byl skutečně jako ten, kdo vlastně poprvé vůbec tyhle otázky vlastně si klad a kdo na ně dokonce i jako dokázal odpovídat. Takže já jenom krátce opravdu tady myslím, že je to teda nejen na Milana, ale i na kolegu Macháčka, tak možná tedy fakt krátce k tomuhle tématu. No, tady je důležitá věc, že samozřejmě ty nivy, jak už tady bylo zmíněno, byly zaneseny sedimenty, které přišly z horních částí povodí. A kdybychom uvažovali, co by byl přirozený les na těch sedimentech, co jsou tam dneska, tak by to asi nebyl takový ten dubovo-jasanovo-jilmový luh, který se dlouho rekonstruoval, že je to typický lužní les, protože to jsou lesy, které vznikly z pastevních lesů, že jo? Třeba na jižní Moravě tam bylo lichtenštejnské panství a ti tam pásli dobytek, takže tam byla rozvolněná parková krajina, kde se regeneroval dub. Dneska se v tom lese nepase přes 200 let a vidíme, co se tam děje, že ten dub z porostu postupně mizí a je nahrazován třeba jasanem, anebo vzhledem k tomu, že taky kvůli regulacím řek tam poklesla hladina podzemní vody, tak se tam šíří i lípy nebo habry místo těch původních dřevin. No a co tam bylo předtím, než se tam zanesly ty nivy těmi sedimenty? Já myslím, že tam musely být nějaké dubové lesy s dubem letním. Pravděpodobně, ale těžko říct, to možná spíš archeologové o tom něco vědí. No tak my v těch našich jakoby archeologických záznamech, v podstatě v těch uhlících a tak dále, tam vždy jako v těch oblastech převažuje ten dub, ale je to ta otázka toho, do jaké míry prostě ten dub tam byl jaksi důsledkem té lidské činnosti. A my víme, že právě tyhle ty nivy těch velkých řek, no ty jsou v těch tedy vlastně využívanějších polohách už od toho neolitu, že? Takže jako tam totiž to sepětí toho člověka a těch vegetačních společenství bylo tak jako těsné, že vlastně to je právě ta otázka, jako, co je tam ten přirozený stav, no tam to vůbec nemůžeme říct, jo? To se nedá. Lucka Hořičková a úplně poslední vlastně. Opravdu jednou větou, já hereticky řeknu, že přirozený lužní les neexistuje. Taky bych řekl. Já moc děkuju všem našim tady panelistům za účast v diskuzi, samozřejmě i vám všem, kdo jste přišli, diskutovali nebo jenom přemýšleli. Moc díky, bohužel dostal jsem tady zprávu, že opravdu už musíme končit, dalo by se diskutovat dlouho, takže poslední dotaz z online jenom přečtu, protože je to skvělý domácí úkol a stejně jak si, je to na dlouhý přemýšlení, tady bychom to nevyřešili. Ptá se Radek Maleč, nebo vyzývá nás, zkusme trochu vizionářství. Když vyjdeme z historických zkušeností, jak vidíte planetu a lidskou společnost za 100 a 1000 let, tak to je skvělý domácí úkol pro nás, pro všechny, takže díky za něj, budeme přemýšlet, ale ještě jednou díky moc a bohužel musíme končit, i když to bylo hrozně zajímavý. Děkuju vám všem. Snad během odchodu